bylo by bylo, který tak vás zastupitelky, zastupitelé, vedoucí odborů, posty na tomto zastupitelstvu. Pokud některý z vás zastupitelů požaduje, aby jeho vystoupení bylo v zápise zapisem poslovně, poprosil bych, abyste na to předem upozornili. Písemné návrhy, usnesení a pozměňovací návrhy dáváte nejprve ústně, poté písemné návrhové na výboru na žlutých formulářích, a rovněž všechny interpelace prosím podávejte písemně na zelených formulářích, pokud možná konkrétní osobu, výbor nebo odbor. Občané, kteří by se chtěli přihlásit do diskuze, poprosím, aby se souhlasili s jednacím řádem prokázali místní příslušnost městské části pracovní organizační administrativního oddělení, prezence a to předložení občanského průkazu nebo výpisu z katastru nemovitostí. Přihlášku do diskuze k projednávání bodů programu podávají občané v souladu s platným jednacím řádem písemně na formuláři, který je rovněž k dispozici a prezence. A u národového výboru vyplněnou přihlášku občané předávají při projednání písemného příslušného bodu národovému výboru. Konstatuji, že jsme usnášení schopní. Nejprve z důvodu uvěření mandátu nové členky zastupitelstva paní Zuzany Kratochvílové je nutné zvolit mandátový výbor. V souladu s paragrafem 4 odstavec 11 jednacího řádu pracuje mandátový výbor ve složení zvoleném a ustavujícím zasedání zastupitelstva. A zároveň, protože jedním z bodů bude volba členů výboru, tak bych si dovolil, aby tento mandátový výbor byl zároveň výborem volebním. Na prvním jednání zastupitelstva byl jako předseda mandátového výboru zvolen pan Petr Praus, pak členové pan zastupitel Herlička a pan zastupitel Vávra. Tajemníkem byl pan magister Prošek, čili v tuto chvíli, pokud nejsou nějaké návrhy na doplnění, bych nechal hlasovat o složení mandátového a zároveň volebního výboru. Po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Tři pro, nikdo proti, nikdo se nezdržel, děkuji. V tuto chvíli by proběhlo v souladu s paragrafem 46 a paragrafem 53 zákona 491/2001 sbírky o volbách do zastupitelstv obcí v platném znění ověření a potvrzení platnosti mandátu paní zastupitelky Kratochvílové, a to na základě těchto dokumentů. Zápis o výsledku voleb do zastupitelstva obce ze 24.9.2022 podepsaný od zástupce administračního úřadu Českého statistického úřadu. V tuto chvíli bych poprosil členy mandátového výboru, aby zahájili svoji práci a poté předsedu výboru, aby oznámil výsledek. Můžete se prosím přesunout ke stolku mandátového výboru a tam provést tyto nezbytné kroky. Jakmile jednáme předseda výboru oznámí verdikt, tak budeme pokračovat jednání. Zákona číslo 491/2001 sbírky o volbách do zastupitelstv obcí v platném znění na základě přezkoumání těchto dokumentů mandátový výbor konstatuje, že zápis o výsledku voleb do zastupitelstv obcí ze dne 24.9.2022 podepsaný zástupcem registračního úřadu a Českého úřadu a osvědčení o zvolení za člena zastupitelstva vydané registračním úřadem
A na základě ověření těchto dokumentů potvrdil mandátový výbor platnost mandátu členky zastupitelstva městské části Praha 13 paní Zuzany Kratochvílové. Děkuji. Děkuji, pane předsedo, čili v tuto chvíli bychom v souladu se zákonem číslo 131/2000 sbírky o hlavním městě Praze v platném znění učinili nezbytné kroky, to znamená, aby nová členka zastupitelstva Zuzana Kratochvílová stvrdila svůj mandát složením slibu. Slib člena zastupitelstva proběhne podle paragrafu 87 odstavce 2 zákona o hlavním městě Praze. Slib skládá člen zastupitelstva do rukou předsedajícího, složení slibu potvrdí člen zastupitelstva svým podpisem. Upozorňuji na možnost zániku mandátu podle paragrafu 55 zákona 491/2001 sbírky o volbách do zastupitelstev obcí ve platném znění, a to zejména odmítnutí složení slibu nebo složení slibu s výhradou, neslučitelnosti funkcí podle paragrafu 5 odstavce 2 zákona 491/2001 sbírky o volbách do zastupitelstev obcí v platném znění. Nyní dovolte, abych vám přečetl text slibu. Slibuji věrnost České republice, slibuji na svou čest a svědomí, že svoji funkci budu vykonávat svědomitě v zájmu městské části Praha 13 a jejich občanů a řídit se ústavou a zákony České republiky. Nyní bych poprosil paní Zuzanu Kratochvílovou, aby přistoupila k předsednickému stolku a pronesla mu slova slibuji podáním ruky a svým podpisem a složila slib člena. Slibuji. Získal ocenění za první místo v národní ceně kvality České republiky za rok 2022 programu Excelence. Máte ta ocenění v materiálech, úřad navázal na úspěchy z předchozích let a je jediným oceněním z řad městských částí obcí a městských úřadů v České republice, který si postupně odnesl hlavní cenu za vítězství podle modelu CAF a za společenskou odpovědnost a také podle modelu EFQM. Všem zaměstnancům úřadu a těm, kteří se na to podívali, bych chtěl moc poděkovat za zisk tohoto ocenění. Tak, v tuto chvíli v souladu s jednacím řádem bychom zvolili ověřovatele zápisu. Dovolil bych si navrhnout na ověřovatele zápisu pana Václava Hrdličku a pana Milana Vávru. Má s tím někdo problém nebo navrhuje nějaké doplnění, úpravu? Není tomu tak, po zaznění zvukového signálu budeme prosím hlasovat. Kdo je pro, proti, zdržel se? Všichni pro, děkuji. Dalším bodem by bylo v souladu s jednacím řádem zvolení členů návrhového výboru. Dovoluji si navrhnout, aby pracoval ve složení výbovisu Vojtěch Provazník, Tomáš Krejčí. Má k tomu někdo nějakou připomínku, návrh na doplnění, úpravu? Nevidím, po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel? Pro, nikdo proti, nikdo se nezdržel, poprosím návrhový výbor, aby zaujal místa u stolku návrhového výboru, abyste si vzali svoje kartičky hlasovací, abyste mohli hlasovat. Thank you.
místa, takže budeme pokračovat. Přistoupili bychom ke schválení programu. Program, tak jak byl předložen radou, by podle mého návrhu a návrhu předkladatele měl doznat úpravy, a to stažením bodu číslo 15, a to z důvodu žádosti magistrátu hlavního města odboru evidence majetku ze dne 17. prvního, to znamená, že nám včera přišlo, že může dojít ke kolizi geometrických plánů a potřebují ten materiál, ty geometráky prostě porovnat. Takže v tuto chvíli bychom ten materiál stáhli a předložili bychom ho až po tom doplnění, respektive porovnání geometrických plánů. Tak to je stažení tohoto bodu. Je návrh na nějaké doplnění programu, zařazení nějakého bodu, pan zastupitel Murňák? Dobrý den, já bych chtěl zařadit bod, který přišel na podatelnou od spolku Runta ohledně připojení se k akci vlajky pro Tibet. Vím, že to tady bylo v roku 2010, co tady normálně vyvěšovalo, vyvěšují to do té čtyřměstské části magistrát. To se chcel k tomu taky připojit. Tak s usnesení by byl zastupitelstvo Mlče Práv 13 souhlasí s tím, že se Mlče Práv 13 připojila k akci vlajka pro Tibet 50. března 2023 byla vyvěšena na redakci tibetská vlajka. Ukládá tajemníkovi realizovat od toho usnesení v termín 10. 3. 2023. Tak, děkuji, to je hlasovatelný návrh, čili nejprve bychom hlasovali o zařazení tohoto bodu, tak jak přednesl pan zastupitel Murňák, potom bychom hlasovali o bodu po programu se stažením bodu číslo 15. Takže ukončili rozpravu, budeme hlasovat o návrhu zastupitele Murňáka o vyvěšení tibetské vlajky. Ano, hlaste se ještě hlasovacím zařízením, já to špatně tady nevidím. Tak, to jo. Perfektně, děkuji. No jo, ještě jsem chtěl dodat, že jsem to zařadil jako poslední bod. Dobře, jako poslední bod návrhu. Takže budeme v tuto chvíli po zazvonění zvukového signálu hlasovat o tibetské vlajce. Kdo je prosím pro, kdo je proti, aby se zdržel. Pro 12, kdo proti, zdrželo se 22, návrh nebyl přijat. V tuto chvíli bychom hlasovali o upraveném programu bez bodu 15, tak jak byl předložen radou. Po zazvonění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 32, nikdo proti, zdrželi se 2, takže program byl přijat a budeme postupovat podle schváleného programu. Prvním bodem je volba přísedícího obvodního soudu pro Prahu 5, kde nás požádala předsedkyně obvodního soudu pro Prahu 5, paní magistra Lenka Eliášová, o opětovné znovu zvolení pana doktora Jaroslava Šikuly. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Nevidím nikoho přihlášeného, hlasovali bychom v tuto chvíli o schválení a zvolení toho přísedícího. Pan zastupitel Mucela se hlásil. Dobrý den. Já bych považoval za hodné, aby ti kandidáti se eventuálně nám zde představili, byť já rozumím tomu, že není žádná tlačenka tady na tyhle ty místa těch přísedících a je vlastně radost, že se vůbec někdo hlásí. To je jedna věc. A druhá věc je, že přísedící na trestní soudech, případně při senátech pracovních soudů, jsou takzvaným laickým prvkem. A chtěl bych tedy pro futuro vyzvat městské části, aby vynaložila úsilí k tomu, aby tito, nebo příslušnou úředníci na občanskosprávním odboru, aby tito přísedící byli vybíráni z řad lidí, kteří nejsou právně vzděláni. Protože to je princip. Pokud tam budeme do těch přísedících funkcí nominovat doktory práv, tak já to vlastně nepovažuji za hodné pozískat nějaký základní principů toho laického prvku v soudnictví. Takže přísedící na soude by nejlépe neměli být právníci z povolání. Ano, zastupitel Murňák. Chtěl ještě doplnit, zde by nebylo možné někde na webových stránkách vlastně o této pozici lépe informovat, aby bylo víc zájemců. Žádám, že jsme s tím neměli problém a magistrátor, když jsem byl v legislativním výboru,
museli jsme na to dělat kampaň, ke konci vlastně jakoby už těch zájemců bylo docela dost. Tak jestli tohle nešlo nějak na to bylo. Můžeme to zvážit, já to proberu už tak s panem tajemníkem, jestli toto je možné nějakým způsobem inzerovat. K tomu právnímu vzdělání a podobně, tam já bych to fakt nekádroval, může to být teoreticky správně to, co říkáte, nicméně sám jste si odpověděl, že žádná fronta přísedících tady opravdu není. To je celé, co k tomu mám říci. Čili v tuto chvíli končím rozpravu a budeme hlasovat o zvolení pana doktora Šikuly. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel? Všichni pro, děkuji. Dalším bodem je rozpor hospodaření městské části Praha 13 za první čtvrtletí letošního roku, včetně účetní závěrky. Jsou to materiály, které vlastně každý čtvrt rok jsou projednávány v zastupitelstvu městské části, aby bylo informováno, jakým způsobem bylo v těch předešlých čtvrtletích hospodařeno. Městská část prvním až třetím čtvrtletím skončila přebytkem ve výši cca 108 milionů. Je to z toho důvodu, že to největší čerpání finančních prostředků k tomu docházelo až v průběhu čtvrtého čtvrtletí a tím pádem při příštím předložení rozboru hospodaření dostanete detailní informaci o celkovém čerpání v roce 2022. Nejvíce finančních prostředků směřovalo především do oblasti školství a na zajištění činnosti spojené s výkonem státní správy a samosprávy, dále do oblasti životního prostředí a do sociální a kulturní oblasti. Příjmy rozpočtu byly schváleny 448,2 milionů korun, v průběhu první až třetího čtvrtletí příjmy byly navýšeny na částku 637,2 milionů korun. Z toho jednoznačně vyplývá, že my sice schválíme rozpočet, budeme schvalovat ho za chvíli. Nicméně, vzhledem k tomu, že se snažíme získat finanční prostředky i mimo městskou část, z magistrátů, z dotací, z různých fondů a podobně, tak potom dochází k navýšení a nejenom čerpání, ale vlastně příjmové stránky rozpočtu, proto dochází i k těm úpravám. Rozpočet je stanovován vždycky tak, že stanovujeme pouze ze známých příjmových položek a v průběhu roku dochází k různým navýšením, tak jak se nám daří, ať už úspěšně nebo méně úspěšně získávat finanční prostředky mimo městskou část. Daňové příjmy byly plněny ve výši 59,8 milionů korun, to je na 96,1% schváleného rozpočtu. Příjmy této třídy byly plněny zejména daní z nemovitých věcí a místními poplatky. Tam je vidět, že opravdu my ty příjmy, které máme jako městská část, tak jsou zejména z daní z nemovitostí a z místních poplatků. Mnoho jiné vedlejší hospodářské činnosti skutečně nemáme ani nemůžeme. V rámci místních poplatků bylo objemově nejvyšší plnění dosaženo z poplatku za užívání veřejného prostranství. Správní poplatky byly naplňovány zejména příjmy v oblasti cestovních dokladů, občanských průkazů a za vydání živnostenských oprávnění. Nedaňové příjmy byly plněny ve výši 11,2 milionů korun. To znamená, že třída byla naplňována především příjmy z přijatých úroků z běžných účtů. Tam nám to vyskočilo, protože vzhledem k inflaci a navyšování úroků u bankovních ústavů, tak došlo k větším příjmům, než jsme ve skutečnosti očekávali. Bylo to rozhodnutí České národní banky. Vliv na vysoké procentní plnění této třídy měly především příjmy z těch přijatých úroků. Investiční příjmy byly plněny ve výši 10,3 milionů korun, to znamená na 100% upraveného rozpočtu. Zejména se v tom období projevil investiční dar od firmy Trigema a byl použit na rekonstrukci domů dětí a mládeže po vstupu a dále jsme získali finanční prostředky od nadace Komerční banky, která byla určena na obnovu historické Kartelské aleje. Přijaté transfery byly plněny ve výši 387 milionů korun, to je na 70% upraveného rozpočtu. Neinvestiční transfery v rámci souhrnného dotačního stavu probíhaly v souladu s plánem. Stejně tak i transfery od hlavního města Prahy. První až třetího čtvrtletí byly na základě rozhodnutí zastupitelstva zařazeny do rozpočtu prostředky z minulých let ve výši 7,3 milionů korun na rekonstrukci skateparku Lužiny, druhá etapa.
Převody ze zdaňované činnosti na krytí výdajů hlavní činnosti nebyly realizovány, protože v průběhu sledovaného období nevznikla potřeba krytí výdajů v této činnosti. Výdaje rozpočtu do čerpání bylo ve výši necelých 360 milionů korun, to znamená skoro 50% celoročního objemu upraveného rozpočtu. Neinvestiční výdaje byly čerpány ve výši necelých 300 milionů korun, to je zhruba 55% upraveného rozpočtu. Většina vynaložených výdajů směřovala do oblasti školství a sportu, to bylo zhruba 130 milionů korun a na zajištění chodu úřadu a činnosti související s výkonem státní správy a samosprávy. Tam, jak už jsem avizoval i na minulých zastupitelstvech, je to tak, že stát si u nás sice objednává celou řadu různých činností, ale bohužel nepokrývá nám 100% nákladů, čili musíme to saturovat my a bohužel jde to i na úkor chodu a fungování městské části ve smyslu údržby a dalších věcí. Jinými slovy, zákonné nařízení ze státu je, že musíme něco splnit, ale nepřijdou s tím peníze. Je to problém všech městských částí, nejenom městské části Prahy 13. Nespecifikovaná rezerva byla schválena na rok 2022 ve výši 17,1 milionu korun. Rezerva byla čerpána v hodnoceném období na COVID testy, dezinfekce, respirátory, na pokrytí zvýšených nákladů na elektrickou energii, zejména pro hlasiče, kteří museli vykonávat celou řadu činností, které byly v souvislosti s COVIDem a zároveň i vlastně s ukrajinskou krizí. Zůstatek na fondu rezerv a rozvoje byl 8,8 milionů korun. Prvním až třetím čtvrtletí byly prostředky fondu čerpány zejména na úklid ploch a černých skládek, webové stránky městské části, modernizaci osvětlení mateřských a základních škol, stravování ukrajinských dětí a část i na přístavbu dětí a mládeže, kde bylo potřeba ještě dokrýt nějaké finanční prostředky. Čerpání sociálního fondu probíhalo dle zásad. K 39. bylo celkově čerpáno 2,6 milionů korun a to na stravenky, penzijní připojištění, dětské tábory a tak dále. Fond občanských úřadů byl určen na úpravu zevnějšku pracovníků úřadu a členů zastupitelstva na svatbách a vítání děvčánků, bylo to výši 38,5 tisíce korun. Střediska sociálních služeb hospodařilo dle plánu, investiční příspěvek od zřizovatele byl čerpán ve výši necelých 6 milionů korun, výnosy z hlavní činnosti dosáhly výše 13,5 milionů korun, náklady 14,5 milionů korun a plnění bylo ve výši 75%. Výnosy doplňkové činnosti dosáhly výše necelých 5 milionů korun a náklady 217 tisíc, zisk byl dosažen ve výši necelých 300 tisíc korun. Celkový hospodářský výsledek ve finále je ztráta ve výši 770 tisíc korun. Zdaňovaná činnost městské části za první až třetí čtvrtletí dosáhla výši 62 milionů korun. Náklady dosáhly 22,2 milionů korun, jak už jsem avizoval, tomu čerpání dalším došlo ve čtvrtém čtvrtletí, bude to nějak informování. Tolik úvod rozbor hospodaření městské části a otevírám k tomuto bodu rozpravu. Rozpravu uzavírám po zaznění zvukového signálu, budeme hlasovat. Pan zastupitel Buzemský teda se hlásil. Poprosím vždycky, abyste se ještě hlásil čas, ono, když se to tady zobrazí, tak... Jasně. Tak děkuji zvláštním zastupitelů Praha 13 sobě díky za předložený materiál. Vzhledem k tomu, že se jedná o první až třetí čtvrtletí 2022, kdy jsme nebyli přítomní, tak za náš klub zdržíme. Děkuji. Jasně. Ano, samozřejmě rozumím vaší připomínce. Děkuji. Čili v tuto chvíli končím rozpravu a budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu o rozboru hospodaření. To je prosím pro, kdo je proti, kdo se držel. Proti, nikdo, zdrželo se 11. Děkuji. Rozpočtové změny za měsíc srpen až listopad, které předkládáme na vědomí. Tam jsou v zásadě
dvě kolonky, jedna je s vlivem na výši rozpočtu, druhá je bez vlivu na výši rozpočtu, ta s vlivem na výši rozpočtu je, to jsou právě přijaté transfery, ať už například z výnosu z hazardních her přes magistrát, které dostaneme, jsou určeny čistě na sociální, sportovní a školské účely, taky jsou tady zohledněny a je tam samozřejmě jak ten příjem, tak pak jednotlivé výdaje jednotlivým klubům, spolkům, tak bez vlivu na výši rozpočtu a tam jsou vlastně jednotlivé přesuny mezi podpoložkami v rámci jednotlivých odborů. Otevírám k tomuto bodu rozpravu. Rozpravu uzavírám, budeme hlasovat po zaznění úplikového signálu. Já prosím pro, bude proti, aby se podělo. Pro 23, proti nikdo, zdrželo se 10, děkuji. Čtyřka, změna finančního plánu zdaňované činnosti, včetně správcovských firem, tam dochází k úpravám, jsme ve větším zisku, souvisí to s tím, co už jsem avizoval při rozboru hospodaření, navýšily se úrokové sazby, čili získali jsme na úrocích skladů na různých účtech mnohem více finančních prostředků, než jsme očekávali a dále došlo k výraznému zvětšení příjmu od trigemy za zábor prostranství na místě bývalého Paprsku, tam, kde vlastně mají zábor těch pozemků, tak těch pozemků je poměrně hodně a byl tam poměrně výrazný neočekávaný příjem do kasy městské části, což je samozřejmě dobře. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Rozpravu uzavírám, zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, aby se zdržel. Pětka, žádost o účelové finanční dotaci na zabezpečení kultury na Praze 13 v roce 2023. Zní to poměrně komplikovaně, ale v zásadě je to dotace pro kulturní dům Mlejn, jako každoročně. Kulturní dům Mlejn, pokud chce poskytovat kulturu i pro řekněme, alternativní nebo ne tak masové kulturní akce, tak si na sebe prostě úplně nevydělá, čili tato částka každoročně v této výši chodí na provoz kulturního domu Mlejn. Zbytek je pokryt samozřejmě ze vstupů, vstupenek a podobně. Nicméně je tady zdůrazněno, že došlo k navýšení elektrické energie, vstupů jako energetický vytápění a podobně. To je v tom všechno zohledněno. Je to materiál, který každoročně schvalujeme zastupitelstvu. Otevírám rozpravu, které je přihlášen pan zastupitel Hrdlička. Dobrý den, vážená kolegyně, kolegové. Děkuji, já podpořím tento bod, určitě tak jako každoročně, ale jako každoročně bych měl krátký komentář s respektem k práci, kterou určitě zaměstnanci odvádí a kterou vlastně dosahují ten line pro ty dotčené skupiny, splňuje ten svůj účel. Já bych přece jen ocenil, kdyby bylo možné v předkládaných dokumentech v rámci schvalování rozpočtu vidět alespoň nějakou snahu o změny například v oblasti marketingu a propagace, které by mohly pomoct tomu, aby možná v dramaturgii a v propagaci, které by mohly pomoct tomu, aby ta částka, kterou městská část musí dotovat, nebyla tak vysoká. Já nevím, jako příklad řeknu, kde denně chodím na metro, ale kolem billboardu, kde vlastně pravidelně vydám třeba pozvánky do kulturních domů, teď nevím, jestli to kladenský nebo slánský, ale prostě obcí, které jsou mimo městskou část, ale vlastně nevidím tam jako městskou, nevidím tam Mlejn, který mám jako za rohem, tak alespoň takové minimální věci. A ještě jsem vlastně chtěl uvést jeden příklad, možná s tím způsobem jakoby mimořádný, kapela svou velikostí, možná i okolnostmi, za kterých se tady objevila. To byl příklad 12. věcí, tuším v loňském listopadu, ale tam myslím, že jsem jako nebyl zdaleka jediný, samozřejmě několik týdnů, možná jako i měsíců, ty lístky předem byly vyprodané. Říkám, nedokážu zase posoudit, do jaké míry je Mlejn vhodný.
vhodný z hlediska nějakého technického pro hostování takovýchhle jmen, ale myslím si, jestliže ten zájem prostě tady evidentně je, že tohle to může být cesta, jakým způsobem tenhle rozpočet trošku vylepšit. A poslední jenom komentář, prosba. Vidím, že stejně jako v loňském roce je součástí té žádosti o dotaci i návrh výkonnostních ukazatelů, abych alespoň jako zastupitel v těch podkladech rád viděl nějaké vyhodnocení těch ukazatelů za ten rok. Děkuji. Za mě vše, děkuji. Děkuji za připomínku. Chtěl bych upozornit, že na stránce mailu je výroční zpráva, kde jsou detailnější rozbory těch záležitostí, na které jste se ptal. A paní ředitelka zde sedí, takže jistě i z hlediska té propagace bere vaše připomínky vážně. Já v tomto jako laik bych chtěl říci, že i propagace něco stojí. To znamená, že to vždycky, jestli dáme třeba na provoz o 1 000 000 Kč, nic může být větší propagace, ale je to věc asi názoru. Děkuji. Dále do rozpravy k účelové dotaci na mlejn pan zastupitel Musala. Je ta vaše odpověď je nedostatečná, prostě mlejn by se na sobě kdy mohl vydělávat. A co by tam i větší drive, větší tak na bránu, z hlediska organizování těch věcí. A tohle je potřeba udělat, už jsme to řešili minule. Já bych neměl problém mlejnu dávat víc peněz, výrazně, ale muselo by tam ten prostě efekt být multiplikační a muselo by to jít tím výkonem hodně, hodně nahoru. Ten rozum je hezký, je nový, moderní, ale výsledek prostě absolutně neodpovídá. A je potřeba s tím něco udělat, myslím si, že je to ve vašem zájmu, protože jinak asi už je potřeba z toho udělat nějakou kauzu, protože Praha 13 má prostě hezký kulturní dům a v tom domě se z pohledu mnoha obyvatel nic neděje. Samozřejmě pro některé části obyvatel se tam program děje a jsou spokojeni, to nepopírám. No. Pane zastupiteli, děkuji za radu. Já bych chtěl říct jednu věc, to je vždycky věc názoru, jestli ta kultura je tam dostatečná, jestli je pro užší skupinu obyvatel, širší skupinu obyvatel. Já bych možná trošku odbočil, já si pamatuju, když jsme tady řešili skate park, tak vy jste byl ten, který byl přizván se svými odborníky, aby ten skate park byl lepší, aby byl hezčí, aby byl funkčnější. My jsme vás k tomu přizvali. V tu chvíli, kdy došlo k úpravě toho projektu dle vašich připomínek, došlo k tomu, že druhá skupina skejťáků, a to souvisí právě i s kulturou, co kultura, co kulturní pořad, co názor, řekla, že ten návrh vašich skejťáků je úplně k ničemu. Do toho teda, aby jsme se ještě bavili o finančních prostředcích, já si myslel, že to děláte altruisticky ve formě chtění pomoci městské části. Přišla výhruška firmě, která to zapracovala, od firmy, kterou vy jste doporučil, že chtějí zaplatit autorská práva. Takže ono je trošku někdy potřeba zamést si možná před vlastním prahem. Čili z hlediska kultury, fungování kulturního domu Blaine, si umím představit, že bude soběstačný, když oslovíme televizi Nova a bude tam probíhat například Tvoje tvář má známý hlas a podobně. Ovšem tu chvíli se tam nedostanou děti na program na nějaké maňásky a podobně, které nejsou úplně výdělečné. Takže je potřeba si představit, jestli kulturní dům má být absolutně výdělečný a soběstačný, pak je to komerce, anebo jestli má být i pro méně, třeba méně příjmové skupiny. Pan zastupitel Musal. Vážení kolegové, protože došlo na osobní invektivy, tak já to jenom uvedu na prvou míru, protože pan inženýr Vodráška v tuhle chvíli lhal. Já jsem žádnou firmu nikam nikdy nedoporučoval a nikdy jsem nikam nebyl přizván. Já jsem se vnutil a vezpal k tomu, abych vůbec mohl pozvat lidi, kteří tady na skateu jezdili roky a vytvářeli tady tu komunitu, mohli mluvit do přípravy projektu. To je jedna věc. Druhá věc. Já vůbec nevím, o jakou firmu jde. Žádnou firmu jsem nikdy nedoporučoval. Jestli tady někdo někde doporučil nějakou firmu, tak já absolutně netuším, o čem mluvíte. A když to takhle řeknete, tak je to teda krutá lež. A to si dejte pozor, protože s čím to zachází, s tím taky schází. Jako já takhle nikdy nekomunikuju. Já jsem vás takhle nikdy neobviděl. A pokud je pravda, že ta společnost v tom skateparku, která tam na tom spolupracovala, dávala dokonce
dokonce nějaké jakože nespokojená s nějakými autorskými právy. Také já samozřejmě nabídnu právní služby, protože ten výsledek toho skateparku mně se nelíbí a možná jste si všimli, že Bory udělali skatepark, který je nejlepší skatepark v republice. A vyhrál dokonce nějaký soutěže a tenhle ten, co my tady stavíme za velký drachy, tak prostě toho ani vůbec nedosáhne. Ten důvod je, že vy jste se prostě nesnažili. Vy jste pozvali nějakého jednoho bruslaře, prostě dneska v Praze jezdí na bruslích asi, nevím jo, 10-20 lidí, možná je to taková malá komunita nějakých nadšenců a nechali jste ho prostě konzultovat, jak ten skatepark bude vypadat a to ještě s firmou, která tohle to nedělá, nespecializuje se na to. No a takže já jsem měl samozřejmě obrovskou radost, že nějaký lidi, kteří jezdí na skateu, tak byli úplně přizváni a dál jsem se toho neúčastnil, protože jsem neměl čas, jsem normálně zaměstnaný člověk. Pokud byste zapojili někoho dalšího, já jsem to kvitoval. Ale výsledek jsem samozřejmě nekvitoval. No a to je úplně to samé. To je jako s tím lejnem. Je to amatérismus, neprofesionalita. Vy máte k dispozici finanční prostředky, skvělý prostor, nevyužijete to. A jediné, co řeknete, je, co člověk, to názor. Protože to jediné, jak vy se k tomu dokážete vyjádřit. Z mého pohledu nic neděláte. Kdybyste jako politici pracovali a něco dělali, tak ten výsledek prostě bude vidět. Není vidět. Kdo nic nedělá, to nic neskazí. Ten nic neskazí. To je vaše strategie prostě. Tak, jenom upravím své vyjádření v tom, že lidé, které byste doporučil, doporučili firmu. Ano, tak to bylo. Ne, že byste doporučil přímo firmu. To je pravda, to chci uvést na pravou míru. Dále v zastupitelstvu zde, když jsme projednávali skatepark, tak možná nevím, jestli jste se vnutil nebo nevnutil, ale byl jste přizván odborem životního prostředí, abyste se mohli podívat i se svými lidmi na projektovou dokumentaci. Ke kulturnímu domu Mlejn tam skutečně nezbývá, než na to říct, že je to o směřování kulturního domu jinými slovy. Pane zastupiteli, a že zde budete třeba sedět vy, a to neberte nějak špatně. Budete mít názor jiný na kulturu a budete propagovat nebo snažit se prosadit jiný druh kultury, která bude třeba výdělečnější a podobně, tak to bude váš dramaturgický názor, případně dramaturga, který to tam bude dělat. My po letech zkušeností se domníváme, že kulturní dům, tak jak funguje pro široké spektrum obyvatel, nejenom městské části, je poměrně významný kulturní stánek v celé Praze, ale samozřejmě je možné, to jak říkal zcela legitimně pan zastupitel Hrdlička, možná zlepšit nějakým způsobem propagaci a podobně. A druhá věc také je, že některé akce, které tam probíhají a nechodí na ně tolik lidí, tak jsou například, a to je ve výroční zprávě, dotovány penězi z Evropské unie. Právě proto, že jsou to akce pro menší skupinu obyvatel a to třeba dělá mimo jiné to, že kulturní dům Mlejn nepožaduje daleko větší částku na svůj provoz. A z hlediska kultury je také potřeba říct, že ono nestojí fronta umělců, kteří by chtěli v kulturním domě Mlejn hrát. Respektive ta fronta by možná byla, ale přijde na ně 5 lidí. To je ten problém. Vy prostě, a to se podařilo díky dramaturgii z minulé doby, kdy skutečně podle těch kontaktů, které měla dramaturgině, jezdil do kulturního domu Mlejn Spiritual Quintet, Jarek Noravica a podobně a měli vyprodáno. Ale to je skutečně jenom ta menší část. Dneska, když řeknete Michalu Hrubzovi, aby tam šel vystoupit a určitě by to vyprodal, tak tam nevystoupí. Stejně tak jako Vanastovy věci tam vystupují jenom proto, že tam mají zkušenou, tak vystoupí jednou před Vánoci. To je prostě realita. Do toho máte problém byl problém s covidem a podobně, to na to nechci úplně svádět. Ale je to o tom, že není vůbec jednoduché sehnat umělce, kteří přijdou a naplní sál kulturního domu Mlejn na Praze 13. Kapely mají smlouvy, mají celou řadu dopředu nasmlouvaných smlouv, takže například kapely, které by dokázaly vyprodat jméno Mlejn, tak mají se svými manažery smlouvu, že nebudou ten rok hrát v Praze třeba, protože mají koncert v Písku. To je realita.
Takže ono jako dívat se na to zvenku jenom je sice jedna věc a je to hezké, ale druhá věc je potom to, jakým způsobem to bude fungovat. Když tady dáme inzerát, kdo chce vystoupit v kulturním domě mlej, no tak máme plno, to je úplně v pohodě. Máme teda plný ferman, ale nepřijdou na to lidi, to je ten pan zastupitel Kopecký, pak pan zastupitel Radnička. Dobrý den, děkuji za slovo. Já bych, nebudu se vyjadřovat k tomu, co zde bylo, ale co se týče mlejnů, ať se nejakýme zpátky, bylo zde postaveno do určitého protikladu vyvážené financování, tedy vyvážený rozpočet, s jakýmsi fungováním pro sociálně slabší, anebo tedy pro děti a pro výchovu a vzdělávání. Ale tyhle dvě věci nejsou v rozporu. Lepším marketingem, lepší vytížeností pořadů v kulturním domě mlej se dá docílit toho, aby ta komerční činnost zvládla financovat alespoň částečně nebo lépe než dnes tu činnost vzdělávací, výchovnou a pro sociální slabší skupiny obyvatel. A tak bych byl nejad, aby se to stavilo do protikladu. Děkuji. Jo, děkuji, ono to takhle samozřejmě je, protože, a my se spíš bavíme o tom, jestli je to dostatečně nebo nedostatečně. Kdyby jsme jeli jenom nekomerční záležitosti, tak částka na dotaci kulturního domu mlejně je samozřejmě daleko vyšší, než je zde předložená. My se bavíme o tom, jestli je moc vysoká nebo málo vysoká. Ono totiž mimo jiné jde o to, já nevím, jestli to víte i z výroční zprávy, například školy, které mají různé besídky a různá svá vystoupení a to, tak jsou v kulturním domě mlejně za dumpingové ceny. Nebo zadarmo, jo, potom kluby seniorů a podobně, to jsou všechno ty věci, které tam jsou v tomhle tom zohledněny, ale možná nevyplývají z toho materiálu a my se bavíme o tom, jestli ta částka je vysoká nebo nízká, jestli by tam mělo být víc komerce a na úkor té méně komerce a financí z kasy městské části. Pan zastupitel Hrdlička. Díky za odkaz na výroční zprávu. Ta za loňský rok tam ještě není, ale když se dívám na ten předloňský rok, tak tam potom ty počty koncertů a čísla jsou. Takže stejně si myslím, že by bylo jako fér výroční zprávu, tím spíš, když není na webu, dát jako součástí materiálu, o kterým hlasujeme, ale uznávám, že informaci tam jsem proaktivně sám nehledal. A jenom jsem chtěl potvrdit, že ten jako návrh nebo ta připomínka z mé strany nebyla o tom, že by měl být jakoby mlejn a celá jako dramaturgie a koncept změněna na jako čistě výděleční. Jo. Je to prostě o tom, co tady zaznělo z více úst, prostě pokusit se o tu vyváženost a o nějaké navýšení těch subjektů, které tam potom můžou trochu sanovat právě po tom vystoupení a akce, které jsou, ty, jak vy říkáte, za dumpingové ceny. A chtěl jsem jenom vzpomenout třeba, já nevím, na další příklad jako koncertů, kde já jsem třeba byl a kterých jako 100% vyprodané byly třeba bratři Ebenové. A vy jste říkal, jako, že to není jako jednoduché, jo, sehnat takovýhle, já to beru, jo, jak říká jeden kolega, kdyby to bylo jednoduché, tak to dělá někdo jiný. Jo, jako, já nevím, co se stalo v případě těch 12, chápu, že to je ten důvod zkušebna, což jsem nevěděl, nevím, co to bylo u těch Ebenů, ale prostě o tom je vlastně šlo v té mé poznámce. Dělat to, aby pak se podařily prostě takový věci. Za mě prostě všechno. Ne, takhle já jsem rád za tu diskuzi, jo, protože je tady paní ředitelka a je lepší, než abych já reprodukoval něco, tak aby slyšela i vaše názory, ať už jsou z jejího odborného pohledu oprávněné nebo neoprávněné, nebo relevantní nebo nerelevantní, určitě je to dobře, že tady tohle to zaznívá. A rozhodně já přeci jako starosta a my jako moji kolegové máme také zájem na tom, abychom dávali do mlejna co nejméně finanční prostředky. Byli jsme sami proti sobě, jako kdyby jsme chtěli to dotovat co nejvíc a byli rádi z toho, že tam sedí v sále jeden člověk a kouká na nějaké vystoupení. To jsme to zajedno. Paní zastupitelka Bero. Máme to paní smáčkat nebo slyšíte? Já jsem vedený produkční a můj muž je profesionální hudebník. Pamatuju si, když mlejn opravdu byly častěji ty známé kapely, ale byl i tam doprovodný program vždycky dopoledne pro školy. A já bych se teda chtěla předmítat se i ráda nabídnout, jestli by nepotřebovala pomoc dramaturgii nebo s produkcí. Velmi ráda, protože
klub Mlejn má dotaci tedy jako Šandovo divadlo nebo divadlo ABC. Myslím si, že ta částka je veliká a myslím si, že ten prostor býval úspěšnější a ráda bych teda nabídla své služby, aby úspěšnější byl, protože mám i ty kontakty. Děkuji. Já vám moc děkuju, vážím si vašeho přístupu, protože to je relevantní záležitost. Poprosil bych paní ředitelku, kdyby se pak spojila s paní Berou a popovídali si vlastně o těch vozovkách střevech celého toho systému, protože tam si myslím, tohle je přístup, který si nesmírně vážím a děkuju za to. Tak, dále k bodu 5, nikdo se nehlásí, končí rozpravu, budeme hlasovat o zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 34, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Děkuji. Tak, v této chvíli přistupujeme vlastně k jednomu z nejdůležitějších materiálů nejenom dnešního zastupitelstva, ale vždy toho ročního působení městské části, a to je rozpočet městské části. Chtěl bych, jak jsem avizoval tuším minule, informovat o tom, že jsme doteď byli v rozpočtovém provizoriu. Bylo to z toho důvodu, že zastupitelstvo hlavního města vzhledem k tomu, že nemá ještě utvořenou radu, tak schvalovalo rozpočet hlavního města poměrně pozdě. My jsme museli na to na schválení čekat, nemohli jsme schvalovat rozpočet před schválením rozpočtu hlavního města Prahy. Proto v tuto chvíli vám předkládám řádný rozpočet městské části Praha 13, který prošel jak finančním výborem, tak radou městské části. Rozpočet je předkládán tak, jako dbáme každoročně, jako vyrovnaný. A tak, jak jsem v rozboru hospodaření avizoval, rozpočet je koncipován jako vyrovnaný ve výši cca 0,5 miliardy korun. Nicméně, tak jako každý rok, snažíme se získat vně městské části další finanční prostředky, takže bude docházet určitě k úpravám, což je pozitivní. Pozitivním úpravám, aby rozpočet byl ještě třeba přebytkový. Celkový objem rozpočtu je podle výhledu, rozpočtového výhledu, který schvaluje také zastupitelstvo, je to rozpočtový výhled mezi lety 2023 a 2027. To vychází z zákona, čili my se držíme rozpočtového výhledu tak, aby nedocházelo k tomu, jako bylo v dávné minulosti, kdy některé města nebo městské části neměly rozpočtový výhled a předlužily městské části, respektive města, a přehrály to tak, že docházelo k bankrotu měst. Proto jsou i ty rozpočtové výhledy, kterých my se musíme držet. Součástí rozpočtu je i sociální fond zaměstnavatele, celkově výši 4,1 milionu korun, rozpočet sociálního fondu pro rok 2023, pro roky roku 2022 je navýšen o 313 tisíc, to jsou hrazeny penzijní připojištění, stravenky a tak dále. Dále je tam fond občanských obřadů, to je, abychom nechodili utrhaní na platby. Rozpočet je rozdělen na rok 2023, je rozdělen do tří okruhů. Rozpočet hlavní činnosti, finanční plán zdaňované činnosti městské části, určitě správcovských firm, rozpočty příspěvkových organizací. Návrh rozpočtu hlavní činnosti. Návrh rozpočtu je přehledně zpracován do základních objemových tabulek a podrobného rozpisu příjmů a výdajů. Příjmová stránka rozpočtu je sestavena na základu těch předpokládaných a očekávaných příjmů vycházejících z rozpočtu hlavního města Prahy a vychází z transferu hlavního města Prahy a ze státního rozpočtu pro městskou část a z převodu zdaňované činnosti. Příjmy jsou navrhovány ve výši 497,5 milionu korun a tvoří je příjmy daňové, nedaňové a transfery. Jenom pro ilustraci zhruba bychom věděli, jak funguje inflace a zároveň i další výkony státní správy a navyšování. Když jsem začínal někdy v roce 2002 a předkládal jsem rozpočet, tak ta příjmová a výdajová část stránka rozpočtu byla zhruba ve výši 250 milionů korun, za těch 20 let se to posunulo, jsme skoro na 0,5 miliardy, to je jenom pro ilustraci, bez komentáře, jestli je to dobře špatně. Daňové příjmy jsou navrhovány ve výši 70 milionů korun,
Nedaňové příjmy jsou navrhovány ve výši 3,5 milionu korun. Investiční příjmy nejsou pro rok 2023 rozpočtovány, protože jsme dosud neobdrželi informaci o případných investičních příjmech, protože rozpočet hlavního města byl schválen v objemových ukazatelích několik detailů. Celkové příjmy městské části jsou navrhovány, vlastní příjmy, pardon, jsou navrhovány ve výši 73,5 milionů korun. Celkové transfery jsou navrhovány ve výši 424 milionů, to tvoří tři hlavní zdroje. Transfery ze státního rozpočtu od hlavního města Prahy, kde se to dělí a počítá podle počtu žáků městské části, rozlohy městské části a komunikací a zelených ploch městské části. Tam se vytváří klíč, kdy to potom dostáváte podle toho konkrétní finanční částku. Vždy je úlohou každého starosty, aby ten klíč byl pokud možná co nejvýhodnější pro městskou část. Pro nás je to stanovení zejména počtu žáků, protože my máme žáků ve školách a mateřských školách hodně, na rozdíl třeba od Prahy 1. Zároveň pro nás je i výhodné, když je ten klíč vázán v rozloze městské části, protože jsme relativně velká městská část a poměrně nevýhodné je komunikace ve správě městské části, protože těch nemůžu tolik. Takže takto se stanoví ty klíče a příjmy městské části. Každý rok se to mění a upravuje a vždy je kolem toho poměrně velká hádka na hlavním městě i mezi námi starosty, protože každý hájí to své. Cizí transfery, jak jsem říkal, ze státního rozpočtu pro rok 2003 jsou navrhovány ve výši necelých 50 milionů korun. Transfery z hlavního města ve výši necelých 300 milionů korun. Tam dochází k navýšení právě podle toho klíče zhruba o 40 milionů korun, čili v loňském roce bych chtěl říct, že jsme byli úspěšní při vyjednávání, že dostáváme při tom stanovování klíče zhruba o 40 milionů korun více než v roce 2022. Výdajová stránka rozpočtu je plánovaná taktéž, tak jako příjmová, zhruba na těch půl miliardy korun. Neinvestiční výdaje dosahují v rámci rozpočtu na rok 2023 částky 463,5 milionů. Výdaje jsou čerpány na výkon činnosti související s provozem úřadu a výkonem státní správy. Tak, jak jsem říkal, vykonáváme celou řadu věcí pro stát, pro občana, pro stát, ať už vydávání pasů občanek, všech těchto záležitostí, ale nejsme za to následně dostatečně odměněni. Když jsem začínal ještě, jsme ani nevydávali jako městská část občanky ani pasy, protože to přišlo až v letech následujících. Taktéž checkpoint, veškeré žádání výpisů a podobně, což je samozřejmě komfortní pro občana, je to správně, nicméně ty peníze s tím úplně tak nepřicházejí. Investiční výdaje dosahují v návrhu rozpočtu na rok 2023 částky zhruba 34 milionů korun. Jedná se o akce, které byly schváleny v minulých letech, jedná se o plánované investice v řešení dopravy v klidu, parkování v ulici Belušova, revitalizace veřejné zeleně, rekonstrukce kuchyní základní školy Jánského, rekuperační jednotky v základních školách městské části. Zbývající investiční výdaje jsou plánovány na rekonstrukce, protože je potřeba, když postavíme něco nového, obnovovat ten majetek, rekonstruovat, udržovat. Jenom když si uvědomíme, tak radnice městské části už zde stojí asi 18 let, čili musí docházet k obnově veškerého toho majetku, aby nám nezastarávalo. Zbývající investiční výdaje jsou plánovány taktéž na rekonstrukce ulice v Borovičkách, rekonstrukce volných bytů, kterých máme, kdyby to člověk spočítal na prstu jedné ruky, energetických úsporných záležitostí ve školních budovách, modernizací hřišť, sportovních prvků, rekonstrukce cyklotras, navýšení kapacity škol, protože museli jsme navyšovat kapacity škol zejména z důvodu ukrajinské krize, tam bych chtěl říct, že bylo dobře a chtěl bych za to do nebe poděkovat panu Mošovskému, který nás bohužel opustil, že jsme měli o tolik celou řadu projektů, když přišla ukrajinská krize, mohli jsme hned začít realizovat přístavby, abychom zvládli příjem žáků základních škol i mateřských škol a zároveň tím neohrozili výuku našich dětí z Prahy 13. Návrh investiční finančního plánu zdaňované činnosti, včetně správcovských firem, je součástí tohoto materiálu
Kromě celkového zhodnocení návrhu plánu zdaňované činnosti také jsou zde samostatné komentáře ke zdaňované činnosti, jednotlivým pracovským firmám a příslušné tabulky. Zisk je plánován ve výši 29 milionů korun, rozpočty jsou zase zpracovány do tabulek, rozpočty škol a školských zařízení na rok 2023 byly zpracovány s přihlédnutím ke skutečnému čerpání v předchozích letech. A zároveň jsme se snažili predikovat nárůst energií. Je to trošku věštění z křišťálové koule, nicméně snažili jsme se vytvořit si rezervy, protože už v minulosti jsme byli dostatečně obezřetní, aniž bychom tušili, že nastane takováto krize, tak jsme nechali zateplit všechny školy, školky, vyměnit okna, poslední výměny oken v mateřských školkách probíhaly na podzim. Zároveň zpracováváme možnost na některých školských zařízeních těch fotovoltaických panelů a podobně, ne všude to jde z hlediska účinnosti, odstínění a podobně, takže musí tam být i nějaká smysluplná ekonomická ne návratnost, ale aspoň provozní udržitelnost. Ale v tuto chvíli už, abych řekl pravdu, není moc kde v těch školách ušetřit z hlediska energii, aniž by se to dotklo případně komfortu žáků. Není umění vypnout topení a vytekla jenom studená voda, ale to asi není úplně cílem, čili proto jsme vytvářeli rezervu na to, abychom měli případně finanční prostředky na dokrytí těch energetických záležitostí navýšení energií ve školách a školkách, aby se to nedotklo kvality výuky, případně finančních prostředků, které mají ředitelé určené především na výuku a na školní pomůcky. Návrh rozpočtu střediska sociálních služeb vychází výše přímo od zřizovatele z očekávaných příjmů střediska za poskytování sociálních služeb a péče. Je potřeba říci, že určitě dojde v průběhu tohoto roku k navýšení cen za stravování pro seniory, protože dochází ke zdražování vstupů, čili určitě budou o něco dražší i jídla v našem sociálním zařízení, ale vychází to samozřejmě z inflace a podobně, nebude to neúnosné, navíc dochází k valorizaci důchodů a podobně, nemůžeme to prostě táhnout sami. A to je asi, jo, a dojde asi pravděpodobně navýšení i cen některých služeb ve středisku sociálních služeb. Jak jsem říkal, rozpočet je sestaven na základě očekávaných příjmů a výdajů, rozpočet je zpracován každoročně jako vyrovnaný. To je asi na začátek rozpočtu všechno. Otevírám rozpravu, do které je přihlášen pan zastupitel Hrnička. Děkuji. Díky za slovo. Já bych ve svém příspěvku chtěl zdůvodnit, proč jako zastupitelský klub Celní a Piráti potřeba rozpočet nepodpoříme. Zároveň mám několik dílčích dotazů k některým položkám a pak mám jednu návrh na změnu. Já bych chtěl na úvod uvést, že bavíme se sice o tom, že rozpočet je vyrovnaný, nicméně je třeba připomenout, že stále je to zaplať pánu, že výsledek je takový, ale je to jako díky využití nějaké historické rezervy z prodeje technologických celků. A to jako rada vlastně jako nikdy jako nezastírá. Jako víme, že vlastně ty transfery, které dostáváme a budeme dostávat, jako nikdy pravděpodobně nepokryjou ty potřeby tak, jak bychom chtěli, pokud chceme ty služby dávat lidem v té kvalitě, jak je chceme. Zároveň, jak vždycky vy, pane starosto, říkáte, nejsme Praha 1, nemůžeme očekávat nějaké významné přítoky peněz z tohoto směru. A vlastně jako to je ten důvod, proč my tady často jako do detailu vlastně řešíme potom takové ty pravidelné milionové položky, kterými bychom my se měli snažit vlastně jako nahrazovat to, že si vlastně jakoby požíráme z rezerv. To jsou všechny ty televize za 5 milionů každý rok, to je prostě kozel, kde se teď už jako navýšili. A pravděpodobně to tak možná zůstane, nevím, to je jeden z mých dotazů. Ta částka prostě na milion ročně, to je důvod, proč jsme vlastně kritizujeme ten provozní model, který byl v případě městské části Praha 13 a trošku specificky zvolen pro domov pro důchodců. A proč vlastně se, jako, když to řeknu, jako štouráme v každých jako položkách typu skateparků nebo jiných jako investičních výdajů, které jdou do řádu milionů. Myslím, že
je potřeba a rada nová by se měla alespoň od tohoto volebního období snažit víc o to, abychom tyhle ty pravidelné milionové výdaje prostě jako redukovali a ty rezervy, které máme, jsme si prostě nechali na horší časy. A to je důvod vlastně, proč náš klub ten rozpočet nepodpoří, protože stále z mého pohledu, z našeho pohledu s tímto rizikem není dostatečně pracováno. A k těm výročním dotazům, které jsem měl, Kozel, to je jeden z nich, tam dochází k nějakému navýšení, předpokládám, že to souvisí s navýšením energií, které samozřejmě se propsalo všude, nicméně tím spíš znovu prostě dávám na stůl otázku, co s Kozlem. Vím, že tady byl, tenkrát jsme s paní Plesníkovou, s panem Šapírem řešili nějaký koncept toho, abychom alespoň, když to každý rok dotujeme, to nedotovali prázdné, ale posílali tam za část těch peněz třeba děti z našich základních škol na adaptační pobyty. No, ale stejně bychom to v tomto případě dotovali. Takže za mě jako otázka, když se třeba podívám na neinvestiční příspěvek provozní, který dáváme DRM-ku domů dětí a mládeže, který byl sice navýšen proti loňskému roku, ale je to pořád nějaký 3/4 milion a podívám se prostě na ty kvanta jako dětí, jako služby, které se tam poskytují a vedle toho dám Kozla, kde prostě jako sporadicky jezdí pár zaměstnanců a pár jako dětí z městské části, když to jako zaruším, tak prostě já to v něm vnímám jako rakovně. Takže to je jedno téma, které jsem chtěl zvednout na Kozel a já asi nechám prostor případně pro vyjádření a pak bych se přihlásil ještě s nějakými dvěma drobnými dotazy, co mám, ať tu diskuzi neštěpím. No tak ke Kozlu je to vlastně stále stejné, i jsem odpovídal loni. Každá škola má svou právní subjektivitu, my nemáme jak přijímky konkrétní ředitele, kam pojede na ižaský zájezd, pobyt. Prostě nemáme to jakým způsobem nařídit, ať už formálně nebo neformálně. Snažíme se, aby to zařízení využito bylo, aby bylo využito maximálně. Zároveň se snažíme s výhodněnými cenami motivovat právě ředitele škol, aby tam žáky posílali. Jezdí tam i na výlety a pobyty kluby seniorů. A více v tuto chvíli vám asi neodpovím, protože pokud bychom to udělali vyloženě úplně komerčně, ale tam zase nebudou jezdit ty naše děti. Jo? Takže takhle to bylo myšlené vždycky, že to bude sloužit zejména našim školám. Ale je pravda, a to máte pravdu, že tam nejezdí takové množství žáků, jaké bychom si představovali. Bylo už několik jednání, jak pana vedoucího Šapíra s jednotlivými řediteli škol a školek, abychom ji nějakým způsobem motivovali, zdůraznili, zatím se to nedaří, proto je tam ten investiční příspěvek takový, jaký tam je. Hodně finančních prostředků například byl pro domov pro seniory. Tam jde o to, že z těch 120 lůžek, které tam jsou, my jsme vyčlenili 30 lůžek ve prospěch občanů městské části, kteří musí splnit nějaká kritéria. Vybírá to sociální komise a oni to mají za dotované ceny. To je právě pro obyvatele městské části. Mohli bychom udělat a provozovatel by se tomu nebránil, že se zřekneme těch 30 míst a bude to čistě komerční, nás to nebude stát nic, ale v tom případě to není domov pro seniory městské části Praha 13. To je jenom tak z těch věcí, které jsem zavnímal. Dále se hlásí pan zastupitel Termota. Já bych chtěl k tomu, co tu říkal kolega, říct, že my nezdílíme ten názor na to, že ta proporcionalita je nevhodná, těch agregátních čísel a právě to z toho důvodu, že školy mají právní subjektivitu a těžko se rozvinuje to, co dělají nebo nedělají. Nicméně, bohužel, my ten rozpočet nemůžeme podpořit z toho důvodu, že ty čísla jsou pro nás příliš agregátní, příliš souhrná. A vzhledem k tomu, že nemáme vstupně finanční výboru, tak nemáme ty kapitoly pod kapitoly, ty střeva finanční, aby jsme mohli odpovědně říct, co je co, tak tím pádem, když se budeme muset držet. Rozumím, děkuji. Pan zastupitel Hrnička. Chtěl bych se zeptat, asi pan Mareš mi bude dokázat odpovědět relativně rychle, o RJ 1005 nespecifikované rezervy,
Tady dochází k téměř dvojnásobnému navýšení na nějakou částku, tuším lehce přes 30 milionů. A na odkazované straně z těch materiálů 18 tam nenacházím úplně nějaké specifické zdůvodnění. Možná ne, nenašel jsem ho, tak jenom k tomu poprosím o komentář. Paní Todlové bych se chtěl zeptat, ta má po kanceláři pana starosty relativně možná druhý jako nejvyšší rozpočet, asi 3 miliony pro její kancelář. Samozřejmě chápu, že nová agenda, myslím si, že i vím, jako co zatím může být, ale jenom bych chtěl poprosit o nějaké vysvětlení, proč je ta částka tak velká, nebo co za ní vlastně bude, co je plánováno. A to je asi těm dílčím dotazům vše a potom bych ve třetím vstupu, když tak přednesl ten návrh změny. Můžu mít tedy, když to upáhá, tak jestli mě tady dodám, my tady v bodě, který následuje asi pod číslem 9, tady vidíme místní agenda 21, vlastně v rámci deklarace schválíme, že jsem si tady citaci někde vypsal, strategický rozvoj městské části Praha 13 bude komplexně zaměřen na udržitelný rozvoj s důrazem na aktivní participaci obyvatel. Já bych jenom chtěl, když se bavíme o rozpočtu za náš klub, navrhnout navýšení částky rozpočtu určené pro pana Bobisuda pro agendu 21 z navrhovaných 230 tisíc na 280 tisíc, to znamená o 50 tisíc. Částku navrhujeme alokovat třeba právě z specifických rezerv, pohledy 1005. No a tím důvodem je to, co si myslím, že jsme si na agendě 21 v minulém volebním období schválili a myslím, že i s požádáním rady, která na to původně nějakou část alokovanou měla, a to, že konečně uděláme participativní rozpočet. Nakonec ta částka byla vzata, myslím, v souvislosti s výdaji s Ukrajinou, ale myslím si, že to je částka zanedbatelná ve vztahu k těm jiným položkám, které tady řešíme a hlavně která má smysl. Takže to je návrh za nás. Takže dotaz k těm dvou položkám, navýšení nespecifikovaných rezerv, co je vlastně plánováno za tím 3 milionovým rozpočtem a za náš klub změna návrhu navýšení částky rozpočtené pro místní agendu 21 a 50 tisíc. Děkuji. I než dám slovo panu Marešovi, tak pochopil jsem, proč se mi pan Bobisuk teď pár dnů a týdnů vyhýbal. Protože se s vámi dohodl, aby mu byl navýšený rozpočet a je potřeba na klubu probrat vaše další setrvání u nás v klubu. Takže dobře, pan Bobisuk nechce 50 tisíc korun, že jo? Děkuji. A dávám slovo panu Marešovi. Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové. To, co tady zaznělo z úst pana Hrdličky, je přesně tak, ano, dochází tam zhruba dvojnásobnému zvýšení nespecifikované rezervy. My jsme tento rozpočet připravovali, já mám na stole asi 8 variant, a tak, jak se vyvíjel vlastně celý ten rozpočet, a víceméně vy jste i prostřednictvím třeba médií toho byli svědkem, jak se vyvíjeli nebo nevyvíjeli nebo budou vyvíjet ceny médií, ať je to plyn, ať je to elektrická energie. Já se nechci dostat do situace, nebo nechci dostat městskou část do situace, včetně zejména příspěvkových organizací, co jsou základní školy a mateřské školy, abychom neměli na placení těchto médií. Takže tak to tam je. Děkuji. Dále se nechám odpovědět paní místopředsedkyni Todlovou na dotaz pana zastupitele a potom vyvolám další zastupitele. Děkuji. Dobré dopoledne, dámy a pánové. Já bych teda chtěla odpovědět na dotaz pana kolegy Hrdličky. Týká se to teda té položky konzultační poradenské a právní služby. Jedná se o zadání studií proveditelnosti. To znamená, jsou to 4 studie proveditelnosti projektů Slunečního náměstí a dostupného bydlení v lokalitách Kolovečská, Holíšovská a Jánského. Jestli vám to takto stačí. Děkuji za zodpovězení, pak pan zastupitel Konzenský. Děkuji, dobrý den ještě jednou. Ohledně rozpočtu nebyli jsme v sestavování, vzhledem k tomu, že jsme tady nový zastupitelé, mám na vás jeden dotaz,
je možné dostávat v jiné formě než PDF nějakým Excelu ten rozpočet, protože pro nás, jakoby pro nováčky, je dost složité se v tom orientovat. A celá upřímně, pak by tady nebyly dotazy toho typu ohledně třeba kapitálových výdajů, který má, kdy vlastně tam je investicích na nákup nových služebních aut. A já skutečně nevím, na co to je, co může někdo odpovědět. Já teď jsem tady na sebe i ukonul s paní místostarostkou, ona má informatiku na starosti, tak aby se s vámi když tak dohodla, aby to formátu, aby to s informatikama nebyl dohodlady. Jo, myslím si, že to není problém. Já tam zastupitel Mulňák, technická. Chci dodat, že vlastně ten Excelový soubor by měl být asi nejsem jistý normálně na webu jako zveřejněný. A ještě bych chtěl poděkovat administrativnímu oddělení, že konečně jsou ty naše podklady už strojově čitelné a já se tomu dobře. Děkuju. Čili došlo k zlepšení, ale ještě to dotáhneme skutečně, není to, že bychom něco nechtěli nebo chtěli něco. Tady já se přiznám za sebe, já to moc nesleduju, protože já jsem staromedec a já to mám spíš v té textové formě, takže vám na to já přímo nedokážu odpovědět, ale kolegové to určitě dají dohromady. Pan zastupitel Hlička technicky. Doplním, že ten Excel tam, myslím, minulý rok těch podkladek už byl. Jo, takže určitě jako dám se navržit. Ne, i podkladek jsme právě zastupitel. Na webu opravdu to je v elektronicky čitelné a živé podobě. Na našem webu je to v důležitých dokumentech a tam jak návrh, tak rozpočet je tam takto zveřejněn. Jasně, čili poprosil bych spíš, aby informatici informovali jednotlivé zastupitele, kde se k tomu mohou proklikat, protože pokud to nevědí a jsou noví, tak asi nevěděli, kde se na to mají podívat, stejně jako mě neinformujte, protože já bych to neměl stejně. Děkuji. Pan zastupitel Lucal. Už tu ze strany pana tajemníka padlo, že se teda v žádném případě nechce dostat do situace, že by třeba neměl energie, tak já jenom zvednu to, co jsem zvedal už na finančním výboru. Ten rozpočet je zoufale neinvestiční. A investice, já bych to slovo podtrhnul v jeho původním významu, ne tak, jak se občas ve veřejné správě používá. Vyhazujeme peníze za nějakou televizi, pořád dokola, to už jako do budoucnosti nepůjdu. Dáváme nějaké peníze na kozlaka, nikdo nejezdí. No a investovat například v oblasti energií, to tady zřejmě nikoho nenapadlo, případně napadlo, nechal si zpracovat projekt, ale nikde žádná solární elektrárna není. Teď si to nechá stavět každý to má, dokonce pan Pastrňák přiznal na finančním výboru, že to má nachloupy na střeše nebo někde. Tak proč my to tady na městské části nemáme? Dnes už víme, že v některých případech je ta návratnost dokonce v řádech let, dokonce při provozech, které mají velkou spotřebu a veškerou energii, kterou mají na střeše ze slunce, dokážou spotřebovat u sebe, tak je ta návratnost v řádech jednoho roku. Takže se vrátím k tomu, co jsem říkal předtím. Na tom rozpočtu je vidět jedna věc. Vy jedete ze setrvačnosti a prostě nepracujete. Už to chce změnu. Děkuji za politickou proklamaci, vrátil bych se k té věcné záležitosti, to znamená, já už jsem avizoval při přípravě nebo uvádění rozpočtu, že ve školách již není moc kde uspořit výjima fotovoltaiky, kterou zpracováváme. Nevím, jestli jste mě poslouchal, a dokonce už máme zpracováno to, že ne na všech školách je to vhodné z důvodu odstínění a nastavení těch jednotlivých škol na sluneční paprsky. Za prvé, to, co jsem neříkal, nechávali jsme zpracovávat studium zde na radnici městské části. Fotovoltaika není možná umístit na střechu radnice městské části z důvodu, že je tam zelená střecha a v případě, že by se do ní vstoupilo, ta negativní záležitost kolem toho by byla větší než samotný přínos. Spolupracovali jsme na tom jak s pražskou energetikou, tak s různými firmami. Školy běží z hlediska toho zpracování a správci také zpracovávají umístění na polikliniky. My už jsme v minulosti před 15 lety nebo 12 měli zpracovánou studii na umístění fotovoltaiky na polikliniku LIPA a v té tehdy se ukázalo, že ty technologie ještě neumožňovaly to, aby tam byla návratnost.
Dnes je samozřejmě ta technologie jiná. Z hlediska škol jsme získali a našich objektů dotace ve výši stovek milionů korun na zateplení. Souhlasím s váma v jedné věci a říkám to stále. Ano, investice jsou poddimenzované, protože ten moloch, státní moloch, navyšování počtu úředníků, výkonu úředníků a toho, co má všechno dělat městská část, se neustále navyšuje a nepřicházejí s tím finanční prostředky. Například zvýšení mest úředníků bylo dáno rozhodnutím vlády, ať už za minulého premiéra, tak i za tohoto premiéra, čili vůbec to nevedete politiku. Nikdy s tím nepřišla ani koruna. Říkám správně, pane tajemníku? Nikdy. Přijde rozhodnutí vlády, že máme zvýšit o 10% a nepřijde s tím ani koruna. Proto všechny tyhle peníze, které bereme, jsou na úkor investic. A jestli někdo myslíte lepší variantu, jakým způsobem udělat to, aby nám ty peníze přišly, protože já jsem tehdy jednal i s ministryní financí Schillerovou, jednal jsem s tím naším, jak se jmenuje, se Stanjurou, no, takže oni nám opravdu každý řekne, vy máte dost, vy ty peníze nepotřebujete. To je ale to, každé město. Takže ano, já s vámi souhlasím v tom, že nemáme dostatek financí na investice a já jako pravicově smýšlející politik jsem nešťastný z toho, že projídáme peníze, ale zejména rozhodnutími vlády a nadřízených orgánů, co všechno máme vykonávat, ale nedostáváme s tím peníze, včetně mest. Jediný, kde dostáváme ty peníze, a to je jenom průtokový ohřívač, to dostaneme na zvýšení platu učitelů ve školách, protože to dostáváme přímo od ministerstva školství a vlastně proteče to přes nás. My s tím neděláme vlastně vůbec nic. Ale platy úředníků a zaměstnanců jsou vyšší, ale peníze na to nedostáváme. Tím nechci říct, že si ty peníze nezaslouží, ale my jenom používáme peníze na úkor investic a dalších věcí. Snažíme se, a to se dlouhodobě snažíme, nenavýšovat počet zaměstnanců, takže skutečně už mnoho let jsme nenavýšili počet zaměstnanců, byť se zvýšily výkony. Teď se zvýšila celá řada těch výkonů, jak jsem říkal, nevydávali jsme dřív pasy občanky. Také dříve byl úřad otevřený jenom pondělí, středa, dnes máme otevřeno každý den. Ty výkony se zvyšují, nenavýšili jsme počty zaměstnanců, tam se také snažíme nějakým způsobem v tomto šetřit, ale dál těch možností už skutečně není tolik. No a z hlediska těch energií, já bych takhle chtěl bych ještě říct, že ta fotovoltaika samozřejmě není úplně všespásná. Jo, on je to vždycky nějaká kombinace. Narazíte třeba na to, jak jsem tady zmiňoval, rekuperace energií ve školách. Máte to zase obrovskou investici, kde musíte ekonomicky počítat, jestli se vám to vůbec vyplatí z hlediska toho fungování a celého provozu této záležitosti. Není to rozhodně jednoduchý, ale neříkejte, že na tom nepracujeme, protože my na tom skutečně pracujeme, ale musí to být ekonomicky návratné a výhodné. Třeba v minulých letech jsme udělali, že každá škola, odpojili jsme se od Pražské teplárenské, nebylo to vůbec jednoduché, protože Pražská teplárenská nechtěla umožnit odpojení všech školských zařízení a vybudovali jsme historicky plynové kotelny, kde jsme si mohli regulovat ve všech školách ten přísun toho tepla. Když to bylo přes Pražskou teplárenskou, tak oni ve dne v noci, v víkendech prostě rvali kilojouly a bylo jim úplně jedno, že nefunguje regulace, protože prostě jsme toho platili, respektive školy to platili. Tam jsme udělali zregulování, ale zase najednou nám se to už vrátilo, ta investice se vrátila. Zaplať pánbůh, že jsme to udělali tak brzo, protože přišla ta plynová krize a vlastně všichni se chtějí od plynu téměř odpojit. Stává se nám to v bytových domech, kde jsem upozorňoval lidi, kteří se odpojili od teplárenské a udělali si svoje kotelny, že to není všespásné a že může nastat problém, protože my jsme byli ti, kteří, nebo stavební úřad povoloval vlastně jednotlivé kotely a musí se tam dodržet spoustu věcí a podobně. Takže ono to není jako všespásné, tím neříkám, že jsem proti fotovoltaice. Vždycky musíte poměřovat a zvažovat, jakým způsobem to bude fungovat taky do budoucna. A ne, to už nemluvím o likvidaci a všech těch věcech, to už je na širší odbornou debatu. Pan zastupitel Topecký.
Děkuji za slovo. Stočila se nám diskuze k energiím, potažmo obecně k provozu. Já bych měl k tomu dotaz, když se podívám konkrétně například kapitole 7, tak částka 1 343 000 na provoz dobrovolných hasičů. To znamená energie, revize, opravy, prostě ty provozní výdaje jsou rozpočtovány s ohledem na stoupající ceny, a nebo se právě, tak jak bylo naznačeno, zde ulili, tak říkajíc peníze bokem, a bude to řešeno jako tak nějak obvykle na této městské části rozpočtovými změnami. To je jeden můj dotaz. To se týká energií, a pak jenom v krátkosti, co se týká dopravy, tedy kapitoly 3, tam je zmiňována doprava v klidu. To je ten fond, o kterém jsme se bavili v případě, když nám Trigema chtěla, nebo no, ano, Trigema věnovat tedy peníze za určité memorandum na parkování v klidu, a my jsme vlastně nevěděli, co s nimi, nebo já jsem to za mě nevěděl, co s nimi bude, je to myšleno takto. A druhý dotaz k dopravě ulice Belušova, tam, pokud se nepletu, je myšleno parkovací dům Belušova Mukašovského, a tedy nějaké vypracování projektové dokumentace dále, aby se nám ten projekt posouval. Děkuju. To je odzadu, projektová dokumentace Belušova, to je vlastně Luka, projektová dokumentace, která už je téměř hotová na parkovací dům, ale spíš tam probíhá jednání s bytovým domem, který stojí přímo před tím parkovištěm, protože tak, jak je to zvykem, všichni chtějí parkovací místa, a nechtějí, aby parkovací dům stál před jejich domem. Jo, to je prostě realita. Takže tam jsou finanční prostředky ještě na nějaké dopracování hlukových smí a odstínění a podobně. Ohledně fondu, na dopravní fondu, tam vás opravdu jednalo se o Trigemu, protože Trigema dávala finanční prostředky na rozšíření a na dům dětí a mládeže, ale jednalo se o Central Group, kde jsme podepsali memorandum s Central Groupem, který má zájem a chce stavět na území bývalé Tatrovky na Zličíně, což není náš pozemek, to je Zličín, ale komunikace dopravní by měla vést částečně přes naše území a být napojena na pokračování dálnice D5 u Baumaxu. Tam jsme s nimi dohodli a podepsali memorandum, že finanční prostředky, a teď nevím, v jaké výši, dají na rozvoj dopravy v klidu a podobně, ale ukázalo se zatím jako úplně nadbytečné zřizovat jakýkoliv fond, protože to samotné plnění je vázáno na vydání tuším územního rozhodnutí nebo stavebního povolení té komunikace, což je v horizontu jednotek, možná desítek let. Takže tam by to zatím opravdu nemělo smysl. A ten úplně první dotaz. Energie u hasičů. Tam je to kombinace. Jo. My jsme se snažili vycházet z let minulých s tím, že navrhovali to zejména hasiči, s tím, že mírné navýšení tam je, ale v případě, že dojde nějakému ještě zvýšení, tak bychom to museli dokrýt, ale v minulém roce ta částka byla už poměrně tak dost vysoká, a to z toho důvodu, že hasiči byli v neustále permanentní pohotovosti. Samozřejmě daleko víc topili, ať už COVID nebo Ukrajina. Bylo tam daleko víc potřeba peněz na naftu, protože vozili ukrajinské uprchlíky až do Ostravy a podobně. Čili tady je to jakási predikce z křišťálové koule, ale máme tam peníze v rezervě na případné dokrytí, anebo něco zbyde. To teď nedokážem říct. Tak, pan zastupitel Mucela, děkuji. Jsem zapomněl, co jsem chtěl říct. K těm solárům. To jste říkal už minule, že na těch projekty pracujete. No a já to v tom rozpočtu jako nikde neviděl. Kde jsem neviděl nějakou položku, která by toto reprezentovala. Čili to je pořád, my na tom děláme, a zřejmě pak se to asi udělá v rámci rozpočtových změn projekty, nebo já nevím. Ten důvod, proč to říkám, je, že ten paperwork, to je, já nevím, otázka měsíce. A pak ta stavba, ta je
jako závislosti samozřejmě na vašich determinantech, ale dejme tomu, já nevím, do půl roku, jo. A teď je ten moment, kdy se to nejvíc vyplatí, takže mi asi přišlo ideální, aby ta městská část s tím přišla co nejdřív, protože nikdo neví, jak ty ceny těch energií budou za rok, za dva a jak ten poměr toho výnosu bude vypadat. To je ta věc. No a pak ještě jedna věc o příjmové stránce toho rozpočtu. Jedna věc mě tam zaujala, a to je poměr příjmu z venkovní reklamy umístěné na pozemcích městské části k tomu nějakému optickému mému dojmu, kolik tady na těch jako veřejných pozemcích máme venkovní reklamy, jenom billboardy, a zahrnul by do toho i černou reklamu, která je prostě na první pohled černá a vůbec tím nic neřeší. Zmínil bych například reklamní poutač před nákupním domem galerie. Těch poutačů je tady mnoho a těch příjmů v tom rozpočtu je málo. A městská část, která má velmi mnoho jakých jako výpadek, jaký okruh a tak dále, a je tady prostor pro tu reklamu, je tu hodně, tak bychom z ní měli mít nějaké peníze. Ještě těm fotovoltaikám. Je podána žádost na Státní fond životního prostředí na získání finančních prostředků na fotovoltaiky na školách. To je podáno, to normálně běží. Dokonce se tam navyšovala ta žádost o zvýšení finanční částky. Ještě na tom pracujeme ve spolupráci s Pirátskou. To je ta druhá cesta. A s hlavním městem Prahou. Celé, co v tuto chvíli k tomu můžu říct, je tam nějaká participace, proto možná to nevíte v tom rozpočtu, tu konkrétní částku, protože my nevíme, kolik dostaneme a kolik bude případně participace, zda vůbec něco dostaneme. Ohledně venkovní reklamy, já s vámi souhlasím v tom, že černá reklama je na území městské části, dokonce občas to i sám hlásím odboru, není to tak, že odbor nic s tím nedělá. Tam musí proběhnout normálně regulární výzva tomu člověku nebo té firmě, která to tam umístí na ty zejména naše pozemky. Nejde to tak, že přijede hospodářská zpráva s nákladňákem a vyveze to, žijeme v právním státě. To možné není. A ne všechny billboardy na území městské části, dokonce valná většina billboardů je na pozemcích soukromých, není na pozemcích městské části. Jsou také, neřeknu vám přesně číslo, ale ne všechny jsou na pozemcích městské části, okolitovaná většina je na pozemcích hlavního města, ale zejména na pozemcích soukromých. A nevím, u galerie Butovice, který přesně billboard myslíte, to si ještě potom řekneme, nebo černou reklamu, chci upozornit, že galerie Butovice jako taková není na území městské části, to je území Praha 5, ale nevím, jestli je to někde blíž chodníku, tak tam nevím. Pan zastupitel Lukňák. Já bych to chtěl dodat právě, že jestli by nešlo tak ringla padávy se na pozemcích vlastně jsem městský části, že jsou některé ty padávací plochy, právě se mají dohodnout, že by tam třeba jako jsme to vlastně měli s tím JC, jako že vždycky jako místo toho nájmu, z části nájmu vlastně dáme nějak prostor právě třeba pro ty kulturní jako mají na odklad. To si majete, když tak, aby se zeptal, jakým způsobem by šlo tohle z toho udělat. Nedokážu to jít povědět. Pan zastupitel Hrdlička. Díky. No, je to vlastně počátečně technická poznámka. Já jsem přemýšlel jako tady posledních 5 minut, jestli to, co řeknu, jako mám říct na mikrofon, ale vzhledem k tomu, jako, že to není jako poprvé, tak já to udělám. Pane Pastrňáku, tady pan Lucal vás ve svém předchozím příspěvku odkazoval se jako na vás na nějakou diskusi z finančního výboru. Pokud už máte potřebu na to reagovat slovy nebejsi mě do huby lbečku, jste radní městské části. Prosím vás, nedělejte to aspoň tak hlasitě a neberte mi poslední iluze o důstojnosti této instituce a rady městské části. No, beru, že to je tak, že jsem to vytáhl na mikrofon, ale není to poprvé. A fakt mně přijde, že tohle to opravdu nepřísluší, aby tohle tady zaznělo. Děkuju. Děkuji, vidím občana Zemana, který se hlásí k rozpočtu. Máte slovo. Děkuji.
základní výše rozpočtu byla, že je celkem za to nízká. Chápu ovšem, co dělat, když peníze nejsou. Navíc nejistoty jsou bezprecedentní, které tady aspoň před století nebyly, takže to bych rozhodně nekritizoval. Tam důvod je zmínka, že financování 31.10. roku má minus 127 milionů korun. Není tam vysvětlo, co to je, to jsou takové vysvětlení. Další výdavu na Jánskýho, tohle tam je podlec jako činná korun, ale myslím, ty 20 milionů korun, to jsou celý náklad na té konstrukci, tam se to jsou takové vysvětlení. No a třetí věc, jo, k těm studiím na to, když posluchají, vydat už jsme dostali, takže děkuji. Děkuji, já myslím detailně, když tak odpoví pan tajemník, který vám detailně odpoví na vaše otázky. Technicky se nikdo nehlásí, děkuji. Končím rozpravu k rozpočtu městské části. Jo, ještě máme národní výbor, dostal k rozpočtu, jo, a to je úprava usnesení. Ano, to je těch 50 tisíc. Změna navýšení částky rozpočtu určené pro agendu 21 z navrhovaných 230 tisíc na 280 tisíc. Toto částku alokovat například z nespecifikovaných rezerv ORJ 1005. To je hlasovatelný návrh. Je ukončená rozprava. Nejprve bychom hlasovali o návrhu pana zastupitele Hrničky, potom bychom hlasovali o rozpočtu jako celku, protože jiný návrh zde již není. Po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat o návrhu pana zastupitele Hrničky. Kdo je pro, kdo je proti, kdo se zdržel? Proti 3, zdrželo se 19, návrh nebyl přijat. A v tuto chvíli bychom hlasovali o rozpočtu, jako o celku v návrhu, jak navrhla Rada městské části. Po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 26, nikdo proti, zdrželo se 9, návrh byl přijat. Děkuji. Bodem číslo 7 je informace o zhodnocení peněžních prostředků městské části Praha 13. Pro vás zastupitelé, kteří jste zde noví, ten materiál vznikl na žádost některých zastupitelů v minulosti, abyste viděli detailně v tabulkách, kolik máme finančních prostředků u jednotlivých finančních ústavů. Je to jenom částka, není tam vůbec rozbetlováno, na co slouží, jo? Nebo jestli jsou na něco vázány a podobně. Je to čistě částka, kolik máme u jednotlivých peněžních domů, kolik je tam úročení a kolik je tam ten výnos. Ten materiál dostáváme každé zastupitelstvo. Otevírám k tomu rozpravu, pan zastupitel Hrnička. Díky, pan Marek, já si zase odpovím, možná jsou to i věci, které jsem tady zmiňoval při předchozím předložení materiálu, ale tady bych já vlastně jednak technicky jako taky uvítal možná spíš tu tabulku, protože většinou, když na to koukám na monitoru, tak mám takovou jako otočenou hlavu a studiu, jak to je. Co mě vadí víc, je, že vlastně tam nejsou u těch jednotlivých bankovních ústavů uvedeny ty úroky. Já si myslím, že to je alespoň nějaká základní informace, kterou by tam i kolegové zastupitelé rádi viděli. Jinak já kvituju a samozřejmě nějakým způsobem očekáváme, že s ohledem na ten vývoj těch úrokových sazeb se ty příjmy navýší. Myslím, že jste to tady pane starostu zmiňoval, nebo možná pan Mareš. Koukal jsem, že i v té příjmové stránce je tam počítáno s nějakým navýšením, které ale podle mě jako není tak vysoké, jak já bych očekával, že se ty úroky hejnou. Tak mě by vlastně jako zajímalo, alespoň nějaký hrubý odhad, jaký pan Mareš má, jestli by mohl říct, jaké vlastně jsou poměrné úrokové sazby teď na těch účtech, kde ty prostředky jsou, jak si myslí, že to bude vypadat v letošním roce a pro příště bych poprosil, jestli je možné ty úrokové částky tam těm materiálům dodat, abychom se nemuseli doptávat. Děkuji. Na slovo panu Marešovi, souhlasil bych s tím percentuálním úročením, kolik kde je, že by tam bylo to asi technicky možné. Bál bych se jakékoliv predikce, jo. To fakt nedáme, jo. To, my to ani vlastně neumíme a
bylo se vyspít Česká banka nebo něco a vy se pak budete zcela správně ptát, proč jsme predikovali něco jiného, než tam je, jo? Takže a poprosím pana Mareše. No, ano, není to problém, není, ale já jsem tuhle tu otázku očekával. Dvoutýdenní reposazba vyhlašovaná Českou národní bankou se vyhlašovala jinak, když v bankovní radě seděl pan Rusnok a když máme teďka nového předsedu bankovní rady. Jinak pro vaši představu 12.5.20 to bylo 0.25. Najednou to vzniklo na 0.75, 5.11.21 na 2.75, teď jsme na 7%. Jinak pro vaši informaci, my máme 3 spořící účty, z toho dva máme u České spořitelny, respektive 4. Dva u České spořitelny, jeden je u PPF banky a jeden je u Unikreditu. A ta výše se tam pohybuje, ten overnight minus 0,4, to znamená, je to na 6,60. Jinak běžní účty jsou uručeny, ty máme všechny máme v České spořitelně a tam je 0,35. Jestli to jako stačí. Tak, děkuji, takže zodpovězeno budeme hlasovat o vzetí na vědomí bodu 7. Kdo je prosím pro? Kdo je proti, kdo se zdržel? Pro 30, nikdo proti, zdržel se 2, děkuji. Bod číslo 8, volba členů výboru zastupitelstva městské části Praha 13. Na úvod bych chtěl říci, že tak, jak je to zde nastaveno, vycházelo jak z požadavků, které nebyly ve všech, nebyly 100% splněny každému. Nicméně hrála v tom matematika a podobně, ale včera jsme se sešli ještě s panem předsedou klubu Praha 13 Podzemským, kde jsme si řekli, že na příštím jednání zastupitelstva někdy v březnu by ten materiál byl doplněn o jejich jména po nějakém jednání, samozřejmě, abychom se dohodli, aby se to nějakým způsobem propsalo. Zase bych chci jenom říci, že výbory jako takové není asi účelem, aby byly 30 člené, protože to prostě pak nemůže fungovat. Jo. Mě v úvodovkách to může být jedno, já nejsem členem žádného výboru, ale vy se z toho zblázníte. Ale aby se tam propsalo opravdu to, aby tam to zastoupení jednotlivých zastupitelů bylo, ne všude, zdůrazně, se uspokojí to 100%, jako jo, vždycky je to věc nějakého jednání. Čili pokud bychom odhlasovali tento materiál tak, jak je, tak berte jako gentlemanskou dohodu, že my bychom kolegyně tady z koalice, to taky a kolegové, že bychom se sešli a připravili to na březen. A s tím, že ještě tady říkám, jsme o tom nemluvili, určitě bych se chtěl vidět samozřejmě i pak s panem předsedou klubu Nitrou. Teď se ptám, čte se Nitra nebo Nitra? Něké, dobrý. S Nitrou a určitě i se zástupcem SPD, já nedělám v tom rozdíl. Teď byl takový trošku u prvním zastupitelstvu radiový klid, protože byly i Vánoce a tak dále, potřebovali jsme si všichni ujasnit to v hlavách, takže potom bychom se dohodli po zastupitelstvu nějakých termínech, protože určitě to není o tom, abychom se tady nějak dramaticky hádali. Věcná věc je, jedna rovina, aby jsme prostě fungovali jako lidi. Takže volba členů výboru, já si dovolím navrhnout, pokud není jiný návrh, že bychom hlasovali aklamací o tom materiálu tak, jak je předložen. Jestli nějaký problém není, takže po zaznění zvukového signálu bychom hlasovali. Kdo je prosím pro, kdo je proti, jak už se zdržel. Všichni pro, děkuji. Tak, jmenování odpovědného politika pro agendu 21. Já po tom vystoupení pana zastupitele Hrdličky zvažuji, jestli nedám změnu usnesení pana Bobisuda, protože všude vždycky říkám hlavně mě nepomáhejte, takže pomohl jste.
Ne, pohodě úplně. Takže zodpovědný politik má tu agendu na starosti, myslím si, že to má logiku, otevírám rozpravu, budoucím rozpravu, budeme hlasovat dvě hlasy pro, které proti, kdo se slyšel. Pro 35, proti nikdo, nikdo se nezdržel, děkuji. Deklarace o implementaci Minské agendy 21 a principů udržitelného rozvoje zní to poměrně komplikovaně, ale nicméně se hlásíme k tomu, že chceme ty principy dodržovat a podle jich v rámci těch kritérií postupovat. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Otevírám rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Všichni pro, děkuji. Volení číslo 11, personální změn ve složení správní rady sociálního fondu zaměstnavatele. V minulosti byla členkou paní zastupitelská Ečeková Maršalová, která již není v zastupitelstvu, tady by došlo ke změně za paní místostarostku Polnovou v tomto sociálním fondu zaměstnavatele. Jenom pro ilustraci, jedná se tam o stravenky, všechny ty věci týkající se zaměstnanců a jejich sociální potřeb. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat. To zaznění zvukového signálu pro, proti, zdržel. Pro 34, proti nikdo, nikdo se nezdržel. Děkuji. Bodem 12, memorandum o spolupráci za zajištění infrastrukturních potřeb, složitý název, jedná se o tom, že hlavní město Praha v tom složení minulém a vlastně ještě současném, protože nebylo nové vedení, tak vytvořilo memorandum, kde vzali jako partnera jednotlivé městské části, ne všechny, ale ty, které potřebují výstavbu nových školských zařízení a škol, zejména škol a škole. Týká se to především rozvojových lokalit, protože třeba centrální městské části nemají tu potřebu, nenavýšili se jim počty obyvatel a ty školy jim stačí. U nás se dá očekávat, a víme to velmi dobře, že rozvojem západního města dochází k navyšování počtu obyvatel, zejména žáků škol a školek. Jednání s hlavním městem probíhalo poměrně komplikovaně. První memorandum, které bylo uzavřeno a odhlasováno radou hlavního města, bylo bez účastní městské části Praha 13. Naštěstí se povedlo doplnit městskou část Praha 13. A je to o tom, že hlavní město si uvědomuje, že je potřeba rozšířit v určitých lokalitách školy a školská zařízení. Vychází to jak z demografického vývoje, tak z územního plánu. My již dopředu pracujeme na tom se společností FINEP, která je největším investorem v západním městě, kde máme uzavřenou smlouvu nebo memorandum na výstavbu zatím jedné mateřské školy na konkrétních pozemcích, které jsou ve vlastnictví investora. Již mnoho měsíců probíhá jednání o definitivní podobě té konkrétní mateřské školy. A dále probíhají intenzivní jednání o výstavbě základní školy. Tam už také máme nějakou studii a to je právě připojení se, kdy hlavní město, respektive FINEP, by měl u základní školy dát k dispozici pozemky, projekt, projektovou dokumentaci a v zásadě prováděčku, aby se mohlo začít stavět. Hlavní město by mělo být investorem, finančním investorem té základní školy, aspoň z nějaké části, o tom mimo jiné hovoří také to memorandum, protože dneska, jenom abyste věděli, základní škola toho typu sídlištního, který tady je, vychází kolem 1,2 až 1,5 miliardy korun. Jo, to vychází z těch metrů a mimových studií a podobně. Zároveň už připravujeme s FINEPem druhou mateřskou školku za Valem, která by tam měla být tak, jak bude dobíhat vlastně dostavba těch jednotlivých lokalit, protože v první fázi to nebylo potřeba, tam to absolvovala v původě škola Kuncová a zároveň i školky v okolí.
Teď už bude potřeba samozřejmě, aby se budovaly nové. O tom je to memorandum, že si hlavní město v zásadě uvědomuje, že tohle je potřeba. Není to smlouva, není to garance toho, že toto hlavní město zaplatí. Ale je to o tom, že hlavní město ví, je informováno o tom, že jak upravuje územní plán, jak umožňuje výstavbu v těch lokalitách, tak že ví i to, že je potřeba souběžně budovat infrastrukturu k tomu náležící, v tomto případě zejména školy a školky, protože jiná infrastruktura týkající se nakupování, restaurací a podobně, to tam je. Dobré je, že FINEP si uvědomuje, že je potřeba, aby k tomu dal ty pozemky, protože městská část by, potažmo asi i hlavní město, by nikdy nemělo na to vykoupit pozemky od těch soukromých vlastníků, protože my jsme vázáni cenovou mapou, případně odhadem, nicméně ti soukromí vlastníci chtějí násobně vyšší částky jako zastavební pozemky. My jsme to nezaplatili, i když jsme ty peníze měli, protože bychom porušovali zákon. Takže tam to musí dělat ten soukromý investor, který zásadně ty pozemky už v některých těch lokalitách vykoupil. U základní školy se jedná, ne, u mateřské školy se jednalo, aby měla dostatečně kapacitní zahradu, tam to vychází z nějaké vyhlášení, musíme tam dokoupit ještě pozemky, na kterých bude zahrada mateřské školky. U základní školy byl problém s tím, že základní škola samozřejmě musí mít i tělocvičnu a všechny ty věci náležící. Soukromý vlastník se Štrajcům nechtěl prodat nějaké pozemky pod kousek pod tělocvičnou. Nakonec se to podařilo vyřešit. Zaplatám mu tomu za soukromého investora, protože my jako municipalita bychom nemohli s tím soukromým vlastníkem licitovat a hledovat se s ním a jestli dáme tolik nebo tolik navíc, by to muselo na úřední desku a podobně. Takže nikdy bychom nemohli konkurovat nějakému spekulantovi, který to případně vykoupí. Ale to jsem odmočil od toho memoranda. A memorandum je schváleno radou hlavního města, nevím, jestli zastupitelstvem, ale abych to mohl podepsat, tak je potřeba samozřejmě, aby u nás schválil text mění memoranda zastupitelstvo. Upozorňuji na to, že text je v zásadě neměrný, protože jej takovou schválila rada hlavního města a kdybychom tam chtěli něco upravit, tak to musí se to rady a z mého pohledu neřešit ten problém. Pan zastupitel Morňák. No, já bych chtěl vlastně vyzvednout, že toto memorandum vlastně dáme, že jsme vždycky chtěli vystavět na západní městskou školu. A myslím si, že by do budoucna se mělo, tam je totiž ještě na tom jihu, běží spoustu změn územního plánu, ve spolupráci s hlavním městem Prahou, vlastně jako by ještě od toho developera chtít za to kontribuci třeba by mohlo být i to vybudování koupaliště, tam vlastně územně plánuje na to rezervatové, tak jestli by to nemohlo být v tom duchu braná kontribuce. A ještě vlastně, jak by mě zajímalo, jak je to s těma pozemkama těch volných cest, které vlastně měly být do konce roku převedený, ale nestalo se, takže bude muset být vlastně nový posudek podle té smlouvy a smlouvy budoucí, tak jestli k tomu nějak dojde nebo nedojde. Tam dojde k úpravě novému zelenčáku, protože se to termínově nestihlo. Ohledně kontribucí, on ten ďábel je detail skrytej, protože já teda mimo jiné jsem nebyl pro způsob kontribucí tak, jak byl schválen zastupitelstvem hlavního města, ale to je věc jiná. Řeknu vám ty důvody. Ono jinak se počítá metr čtvereční plochy na Praze 1 nebo v nějaké lokalitě, třeba už i zastavění, jinak samozřejmě na poli na Praze 13. A my vlastně vždycky licitujeme o tom, jestli, když oni tam postaví, udělají veškerý projektový dokumentace na tu školu, na tyhle věci, jakou to má hodnotu finanční, konkrétní finanční hodnotu, a jaká je hodnota změny územního plánu a navýšení metru čtverečního bytové plochy. Vy teď musíte spočítat celou tu lokalitu, když umožníte změnu územního plánu, respektive hlavní město Praha, protože my jsme jenom účastníci. Kolik se zvýšil zisk tomu investorovi, kolik na tom jako vydělal a kolik by z hlediska kontribuční tabulky a vzorce měl tedy zaplatit městské části potažmo hlavního města. To se ještě dělí poměrově, jestli je to velké rozvojové území, jestli 50% dostane hlavní město, 50% městská část. A jestli to plnění je finanční nebo nefinanční. Takže my jsme proto mimo jiné tam taky na ty posudky ty peníze v rozpočtu. My jsme najali
kancelář, on se toho těch moc právních, ekonomicko-právních kanceláří nezabývá. Aby nám spočítali, jestli když oni se zavážou, že udělají pozemek, projektovku na základní školu, vybudujou za svým mateřskou školu na pozemku, jestli to plnění finanční je dostatečný proti tomu jejich výdělku nebo tomu, čím zhodnotili navýšení územního plánu. A tomu já jsem se totiž vždycky jako bránil, to je strašně složitá věc. A odvíjí se v čase a může to s proměnením skončit obrovským průserem. Průserem v tom, že vy, když se pohybujete v tom čase, tak pak přijde jiný odhadce a řekne, hele starosto nebo zastupitele, vy jste od nich měli chtít plnění o 10 milionů korun vyšší. Kde jsou? Kde to je? A teď se dostáváte do obrovského problému, jakým způsobem byla určená ta částka toho plnění a jestli ta škola byla v hodnotu miliardu nebo miliardu 200. A moc to jako nikdo neumí a nikdo na to nechce dát kulatý razítko. Na tohle z toho, jako že ta matematika je správně a že se něčeho jako nedopouštíme, že vlastně jsme neokudili tu městskou část, když jsme měli nárok na vyšší plnění. To je ten ďábel, který je skrytý v tom detailu. Takže když vy říkáte, ještě by tam mohli dělat koupaliště, já nevím. Já nevím, jestli ta hodnota ještě toho koupaliště, v jakém poměru je proti těm změnám územního plánu, který oni tam chtějí, a který ještě vlastně neproběhly, ty jsou totiž v zadání teprve, ty nebyly odfajfkované. Tam teprve to plnění nastává ve chvíli, kdy oni dostanou odhlasování toho zastupitelstva, že můžou i metry čtvereční zužitkovat. Já jsem se to snažil vysvětlit architektu Hlaváčkovi, ono prostě jinak se to řeší akademicky a jinak se to řeší pak konkrétně. Dokonce tady v minulosti bylo, my jsme byli jedna z prvních městských částí, která uzavírala s Finetem takzvanou plánovací smlouvu. Tenkrát se tomu neříkalo kontribuce, ale plánovací smlouva. A bylo to tak, že oni vlastně v té první etapě celé to území zasíťují, udělají veškeré věci týkající se kanalizací, všeho možného. A předají to potom hlavnímu městu, městské části, respektive hlavnímu městu PVSC, PVKčku, technické správy komunikací. A byl tam určený vzorec, z čeho se to počítá, bylo to odkontrolovaný tenkrát českou spořitelnou, která na to dávala úvěry. A na konci jsem se opotil, protože ta smlouva byla podepsaná, dneska my jsme to tam už nějak vyřešili, smlouva už je naštěstí neplatná. My jsme jim měli doplatit 70 milionů podle té smlouvy, protože oni přišli se znalečákem, odkontrolovaným, že udělali kanalizaci v takové a takové hodnotě, silnice v takové a takové hodnotě. Upozorňuji, fakt jako nebylo to cinklý, ono to tak vycházelo. A teď najednou proti tomu byl nějaký náš vzorec, který dělali nějaký právníci z externí kanceláře, kteří tvrdili, že je to správně. A najednou jsme došli k tomu, že bychom jim měli dochovat 70 milionů. Čili možná jsem to vzal hrozně jako ze široka, ale vychází to právě i třeba z toho koupaliště a takhle. Ideální v minulosti bylo, byť to mělo jistý možný, jako to říkám, jenom jakýsi korupční potenciál, že nikdy na to nemáte vzorec, takže dojednáváte s investorem, jestli dá 10 milionů korun na fond rozvoje, nebo měl dát 12, nebo měl dát 8, jo, to se hodně špatně počítá. Teď se snažilo to sešněrovat, aby to bylo podle nějakého vzorce. A my si ten vzorec, respektive to vypočítávání, musíme nechat ověřit a pak do toho ještě vám zapadne policejní matematika a všechno může být jinak. Takže není to vůbec jednoduchý. To je celý a to memorandum si myslím, že takhle je možný schválit a že takhle pořád. Děkuji. Končím rozpravu. Po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, proti, zdržel se. Všichni pro, děkuji. Paušální odměny pro neuvolněné návrh na stanovení měsíčních odměn pro neuvolněné členy zastupitelstva podle výkonu jednotlivých funkcí. Vychází to z nařízení vlády. Je tam ta částka tak, jak bylo určeno nařízení vlády, my pouze odmáváváme. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat. Kde je pro, proti, zdržel. Všichni pro, nikdo proti, nikdo se nezdržel. 14. Stanovení paušální částky ušlé mzdy.
za kalendářní měsíc nutné výkonu funkce, jsou tam zohledněny ty hodiny, jak jsme tam, jak jsme hlasovali minule na zastupitelstvu, je tam to navýšení a je tam zároveň stanovena ta maximální částka za příslušný kalendářní měsíc. Otevírám rozpravu k tomuto bodu, končím rozpravu, budeme hlasovat, kdo je prosím pro, proti, zdržel se. Pro. Děkuji. 15. je stažená. 16. smlouva o zřízení věcného břemene na pozemku XY. Je to rozšíření optické sítě a vlastně zřízení věcného břemene na vytvoření standardu materiálu. Otevírám rozpravu. Končím rozpravu. Kdo je prosím pro? Kdo je proti, kdo se zdržel? Proti nikdo, zdržel se jeden. 17. zpětvzetí žádosti o svěření pozemku, když to trošku zjednoduším, taktéž s Finepem se dohaduje, nebo jsme, je dohodnuto, že on vybuduje na pozemcích, na stovůlkách parkoviště. Řešíme a bude se řešit, v jakém provozním modelu bude, jestli bude více pro klienty, nebo ti, kteří bydlí na tom území, nebo pro jejich návštěvy, nebo jestli větší část bude park and drive, to je teď předběžné a nadbytečné vůbec řešit. Ale mělo to být, nebo má to být na částečně jejich pozemcích, částečně pozemcích hlavního města Prahy. Mělo dojít k tomu, že my si ty pozemky necháme svěřit, na těch pozemcích dojde k výstavbě toho parkoviště, protože by se to pojednávalo u nás na stavebním úřadě, nebylo by tak zdlouhavé jako na hlavním městě. Podobný model udělala Praha 9, funguje to, akorát, že v průběhu se zjistilo, že je tam jasná hranice a část těch pozemků, byť ve vlastnictví hlavního města, tak je na území Řepoli. Čili by museli část svěřovat nám a část svěřovat Řepoli. Asi si umíte představit, jak by pak probíhala výstavba parkoviště s kolegou. Takže proto je tady návrh o zpětvzetí s tím, že hlavní město to nakonec pravděpodobně uzavře teda přímo s investorem, ale my budeme ti, kteří budou tak, jako je tady na Petr Dílkový třeba účastníci všech těch řízení a podobně. Ale jedná se prostě o parkoviště a model potom se bude řešit, jestli se to předá TSKčku, nebo jestli si to nechá Finep, nebo jestli bude městská část provozovatelem. To je ve hvězdách, to vám teď neodpovím, to je na mnoho let. Jo? Takže to je k tomuto materiálu. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Pro, proti, zdržel. Děkuji. Tak, bezúplatný převod movitého majetku z středisku sociálních služeb, jedná se o to, že tam došlo k přístavbě Lukáše, nakoupili jsme tam ty nábytek a tuhle stavce, takže to předávám. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, proti, zdržel. Děkuji. Děkuji. Posledním bodem z hlediska materiálu je bod číslo 19, zpráva o plnění usnesení zastupitelstva, předkládá předseda kontrolního výboru. Všechno je k usnesení, respektive k zápisy. Otevírám rozpravu k tomu. Rozpravu uzavírám, budeme hlasovat o zvolení zvukového signálu. Děkuji. Dalším bodem jsou dotazy a interpelace. Bod uzavírám a otevírám bod různé. Přihlášení do různého. Jeden občan. Dobrý
dobrý den. Já bych měl první část nebo podmět ohledně parkování v ulici Hrdíčkova u základní školy. Tam se nějak historicky umožňovalo parkovat vlastně na chodníku přímo. A mě jde o to, že mi přijde docela škoda, že tam není nějak ten obrovník upravený, že jako ty řidiči tam často musí jako vynaložit dost úsilí vyjet ten obrovník. Tak vlastně jde mi o to, jestli třeba byla nějaká možnost, nevím, jestli to je legislativní problém, nebo spíš finanční, prostě ten obrovník alespoň to upravit, tak už by bylo šikmé, aby ty řidiči měli snáš možnost vyjet na ten obrovník, nebo jestli případně ten chodník přizpůsobit tomu, že tam částečně zajíždějí ty auta. Zunej pan místní starosta zelený to prověří, jak to tam je, rozumím, mám vlastně nakloupit obrovníky, jestli to jde, jestli je to tam legální nebo není, ale prosím, aby se na to podíval a případně zlegalizoval. Pan zastupitel Kopecký do Různého. Děkuju. Já jsem chtěl mluvit k bodu, který jsme navrhovali na program, tedy vyvěšení tibetské vlajky. A bylo by mi to, jelikož nebyl bod zařazen na žádný program jednání zastupitelstva, aby se to zde nezmínilo. Tak nějak obecně, proč jsme to navrhovali na žádost tedy dopisu od občanů nebo od nějakého sdružení. Ta vlajka pro Tibet, tedy do které jsme se chtěli zapojit, je už 64 let od tedy tibetského povstání, při němž měli lidé tisíce a následně až dodnes trpí a umírají další. A ta kampaň vznikla v polovině 90. let. Samozřejmě já už ne tak dobře vzhledem k tomu narození si pamatuju pana prezidenta Havla, a tedy jeho iniciativu v této věci. A dnes je do toho zapojeno 853 obcí, měst, krajů a je na tom v zásadě politická shoda i v Čechách. A kdy jindy než v této době, kdy probíhá válka, my jsme se do něčeho takového mohli zapojit, protože ten přesah, ten obecný přesah, ten symbol té tibetské vlajky, jsou lidská práva. A my jsme bohužel se ani nedostali k tomu, aby jsme žádně tento bod projednali na jednání zastupitelstva. Děkuji. A je mi to líto, že jsme ho neprojednali. Děkuji. Pan zastupitel Trmota. Já mám trošku méně zletnou záležitost. Jsou občany, kteří opakovaně nedostali volební lístky před volbami a oni zuří a zuří do mě, tak jsem se chtěl zeptat, co jim říct, na koho se mají obrátit s tímto problémem. Se zeptám v prvním kole volební lístky, jo? Myslím, že to bylo už i před komunálníma volbama a pak i před prvním kolem prezidentské volby. Poprosil bych, když tak na pana tajemníka, on vás nasměruje, kde je konkrétní ulice a jak to je. Děkuji za informaci, zjistíme. Pan zastupitel Mucela. Jenom ty tibetské vlajce. Já myslím, že to je takový docela gesto a vlastně moc nechápu, proč jsme se k němu nepřipojili, jde o lidská práva, a zvlášť v této době to nějaký smysl dává. A z mého pohledu je to velká ostuda především pro TOP 09, která je součástí koalice a její ex-předseda dokonce s nějakou tibetskou vlajkou, myslím, pobíhal kdesi, takže bych jako očekával, že se k tomu připojí, no, a ticho po pěšině. No, škoda. Vidíte, že funguje pluralita názorů a neřídíme se všichni stranicky. Pan zastupitel Vítek. Dobrý den, já bych chtěl trošku jiný téma, než se tu dávaly peníze. A není to nejcílnější téma, jsou to děti a vzhledem tomu, že s těmi dětmi se nejdeši dělám celoživotně, tak se o to zajímáme na Praze 13 a v posledním roce dochází podle
výpovědí, řekněme, nebo zkušeností lidí, kteří dělají to školství podle učitelů, trenérů a tak dále, k tomu, že ředitelé škol základních jsou přes školské rady v podstatě upozorňováni, že by měli jakýmikoliv způsoby zajistit navýšení míst ve školách. A já bych tady chtěl říct, že opravdu ve spoustě základních škol dochází už k úvahám, že se budou učit kroužky, že se budou učit sportovní věci a tak dále, aby se na místo těch věcí, které byly pro děti, kterým vracíme to, že dva roky jsme nechali úplně někde mimo, tak zase to odnesou zpátky ty děti pro ty děti. Že se tu zapomnělo na to, že se postaví baráky a neudělali si tam školy, to je jiná věc. Já bych byl hrozně rád, aby se tady zastupitelstvo nějakým způsobem dohodlo, že není možný v rámci jakýkoliv pomoci dětem ty děti, které jsou, dejme tomu, aktivní v něčem, vyhodit zase zpátky na ulice. A je to podle mě strašně důležitá věc, která rezonuje na všech základních školách na Praze 13. To je všechno a omlouvám se za možná trošku jiný příspěvek v době teďko konečný. Děkuji. Já jsem poprosil paní místostarostku, aby prověřila, jak to je z hlediska nějaké direktivy k ředitelům, nejsem si toho vědom. Chtěl bych opravit kapacity základních a mateřských škol, jsou na městské části v tuto chvíli dostatečné, byly přijati všichni žáci. Dokonce i když jsme museli navýšit počty ukrajinských žáků, my máme v tuto chvíli v mateřských a základních školách 900 ukrajinských žáků a přesto jsme to dokázali vstřebat. Možná v tomto dochází k tomu, že některé prostory jsou k tomu využívány, ale pardon, opravení 500 žáků. Takže já nechám paní místostarostku, aby když taky se s vámi pohovořila, kde jsou ty konkrétní problémy, protože rozhodně nemáme zájem, aby děti běhaly po ulicích a nemohly sportovat. Jo. Například teď řešíme jednu věc a budeme ji nabízet. U základní školy Kuncova je velká nafukovací hala, kde část využívá basketbalová akademie. Část těch prostor je volných na jiné možnosti sportovního využití. Naráží to samozřejmě na finance, protože vytápění takového zařízení je poměrně hodně drahé. Jo. Tam ty energie jdou proti sobě. Teď jednáme i s domem dětí a mládeže, aby došlo k uplatnění toho, že bychom třeba využili i tato zařízení. Paní místostarostka technicky. Já bych jenom chtěla potvrdit to, co říká pan starosta, určitě nabízím schůzku, ale chtěla bych potom konkrétní data, protože já mám trošku jiné informace, takže si to vyjasníme, že bychom rušili kroužky a podobně. To v žádném případě. Jo, nebo ty prostory pro ty kroužky. Jo, nevím, jestli třeba nemáte na mysli výpadnu u Kuncovky nebo to, ale budeme hovořit konkrétně. Samozřejmě ta kapacita není nafukovací. Jak tady zmínil pan starosta, my se snažíme o navýšení, jak jsou to nástavby mateřských školek. Po případě třeba teď probíhá vestavba ve fakultní základní škole mezi školami, kde šatny, které nejsou potřebné, měníme na učebny. Jo? Ale, nebo západní město. Jo? Takže budeme spolu hovořit, já tímto nabízím setkání. Jo? Mluvíme přes asistentky, co nejbližší termín. Děkuji, ještě asi pan Vítek si přál reagovat, byť se přihlásil řádně a možná bych nechal reakci, aby to nezapadlo. Věci můžu, děkuju. Ten problém tady nebyl nebo neměl vyznít tak, že městská část tlačí na ředitele, aby vyházeli ty lidi. Tak tady problém trošku jiný, to je ten zákon toho padajícího trusu, že ty ředitele musí ty místa někde najít pro ty lidi. A ty ředitele jsou stavěný do pozice, že hledají, nacházejí bez problému. Já osobně, co se týče třeba ukrajinských dětí, měl jsem půlku tělocvičit půlku zdarma ukrajinských dětí, kterým jsem dával zadarmo všechno, co se dělo. A takže na tom děláme všichni pochopitelně. Mě spíš jde o to, jestli by městská část, respektive školský odbor, dokázal těm ředitelům trošku poplácat po zádech a říct, hele, člověče, my ti pomůžeme, ale zkuste dát tyhle věci, které dlouhodobě jedou, jsou pro ty děti, nebuď na tom špatný. O tom jenom šlo, o nějakou podporu od vás. Rozumím, konkrétně s paní místostarostkou určitě dáme něco dohromady.
Ono teda jenom tak, když o tom přemýšlím, ono taky může jít o to, že někde bude docházet, možná už dochází k navyšování cen energií, to znamená nájmu těch jednotlivých spolků, tím pádem zvyšování kurzovného pro ty děti, to může teoreticky vést k tomu, že některé děti na to nebudou mít, my to teda dotujeme, ale říkám, to bude pak na konkrétní debatu. Děkuji. Pan zastupitel Termota. Já bych ještě stručně zaprosil do oblasti životního prostředí, já sice uklidu, se mě obraceli poslední době občané s tím, že odhalovali pořádek a posílali fotografie a samozřejmě teda dávali ty podněty na stránkách úřadu, informovali o životním prostředí. Nicméně, já bych se souvislosti s tím chtěl zeptat, protože nevím, jestli se jedná o souhrn náhod, nebo jestli je tam něco systémového. Jestli by byl problém, kdyby odbor životního prostředí v nějaké časové periodicitě, třeba měsíc nebo tři měsíce, dal zastupitelstvo informaci, kolik těch podnětů od občanů vlastně přichází třeba za měsíc nebo za tři měsíce, ať už je to na těch stránkách úřadu, anebo jestli nějakým jiným způsobem informují. A potom ještě jenom rychle dotaz, jestli by někdo nezapojil, kolik firem se tady podílí na úklidu a případně jak mají rozdělené teritorium městské části. Tu informaci ohledně firem dostanete víceméně, tady je to rozděleno tak, že část spravuje v těch lokalitě celá řada, ale část spravuje městská část, to jsou pozemky v majetku městské části. Tam se staráme o úklidy, údržbu a podobně. Máme na to správcovské firmy, které se o to starají. Informaci dostanete z odboru životního prostředí, poprosím paní Dílíkovou, aby když tak dodala. Dále jsou to pozemky ve vlastnictví hlavního města Prahy a dále jsou to pozemky soukromé. A samozřejmě občan nevidí, vidí nepořádek a nevidí, na kterém pozemku je. Bohužel my jako městská část uklízíme, bohužel nebo bohudík, ty naše pozemky, ale nemůžeme uklízet pozemky soukromé, tím můžeme dávat pouze pokuty a upozorňovat je. Případně upozorňujeme hlavní město, aby si své pozemky uklidilo, což děláme. Myslím, že minulém zastupitelstvu hlavního města jsme jednali s náměstkem Vyhnánkem o tom, aby přidělil městské části nebo městským částem finanční prostředky, které dává hlavní město na údržbu svých pozemků, aby to rozdělil mezi městské části a my, že budeme uklízet i ty pozemky hlavního města Prahy, když na to budeme mít finanční prostředky, protože pak je to daleko jednodušší. V tom, že skutečně ten správce, pokud to nebude soukromý pozemek, tak to prostě uklidí. Teď je to tak, že pozemek, který je zaneřáděn a je soukromý, tak my ho následně nemůžeme uklidit a musíme upozorňovat na to, proč je zrovna neuklizen. To je ta nevýhoda takovéto městské části, která vznikla na Zelené Louce, byla tady celá řada restitucí a podobně, takže jsou tady v zásadě tři vlastnictví pozemků, soukromí městské části hlavního města Prahy. A chápu, že občana vůbec nezajímá, proč zrovna ten a ten pozemek není uklizen většinou městské části. Je to věc, kterou řešíme neustále. A počet podání to také zajistí do životního prostředí. Prosím paní Dílíkovou. Děkuji. Tak. Dále pan zastupitel Termota. Ještě drobnost tomu nám se na Plzeň povedlo několikrát řešit tyhle ty problémy skládky na soukromých pozemcích v podobě, že jsme aplikovali paragraf na řízení obce. My se tam třeba nepodívali. Co se to povedlo? Ne, takhle ono se nám daří to, že ten soukromý vlastník to uklidí. Jo, ale nějakou dobu to trvá, protože to není tak, že by málo případech se nás vykašle. Jo. Ale ve většině případů on zareaguje. Ale nějakou dobu to trvá, my musíme vyzvat, není to tak, že někde vidíme bordel, hned člověk zavolá někomu, ten tam přijede z multikáru a odveze to. Je to prostě v čase a je to velmi nepraktické, velmi zdlouhavé a ještě bych chtěl říci, což je také škoda, nebo není to dobře, finanční prostředky na úklid svých pozemků v rámci celého hlavního města a vyvážení odpadů hlavní město Praha snížilo. Snížilo bohužel tenkrát na návrh tehdejšího náměstka Hlubučka. Nevím, jestli se to podaří znovu projednat a navýšit, ale my jsme na to už upozorňovali. Je to zejména četnost sběru tříděného odpadu, protože my na jedné straně se chvástáme jako Česká republika a Praha, že jsme jedni z nejlepších ve sběru tříděného odpadu, což je pravda.
ale pak je potřeba, aby hlavní město, potažmo pražské služby, dodržovalo tu četnost a aby od letošního roku by tam mělo být ke snížení té četnosti z důvodu úspory finančních prostředků. Souvisí s tím samozřejmě i to, že zejména plastový odpad a papír dlouhodobě od pražských služeb odebírala Čína. Teď už o to není takový zájem, čili tam je prostě kombinace všech z těch věcí, tím nehájím snížení četnosti. Tím jenom říkám, že i tohle se na nás nějakým způsobem hledá. Tak, do různého, nikoho nemám přihlášeného, takže děkuji, končím dnešní zastupitelstvo, těším se na zastupitelstvo v březnu a ještě jsem avisoval tu kolegy jako hovoří. Děkuji.